Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. V tuto chvíli to vypadá, že za malý okamžik se připojí pan VK a začneme s hovory u Klábosnice a ne co týden vzal. Pořad, kde hlavní slovo mají argumenty pana VK, šéfredaktora zpravodajského portálu Aeronet.cz a otázky Vítka z Tapin Rádia, je stále složitější technicky vyřešit. Ale mělo by se to už podařit, je tu poslední písnička, která je tu proto, abychom vše uvedli do chodu a aby začalo naše dnešní vysílání tak, jak se na něj těšíte vy všichni, kteří posloucháte Svobodný vysílač CS, tentokrát ze studia Helen. Tak tedy Karel Gott, stokrát chválím čas a během té doby, možná, že to zkusím rovnou, ano, studio Helen, Svobodný vysílač CS, je všechno v pořádku? Tak, vypadá to, že už jsme technicky v pořádku a mělo by to být teď spolehlivé a v pohodě. Takže slyšíme se, Helenko, já tě zdravím, ano. A zdravím zároveň všechny posluchače a zdravím i tebe, VK. Ahoj. No, tak já doufám, že se slyšíme dobře, ano. Protože byly nějaké problémy. Já jsem asi nebyl slyšet, nebo jsem byl slyšet, nevím. Tak slyšíte mě? Ano, všichni se slyšíme, můžeme začít. Nic nebrání tomu, aby začaly hovory u Klábosnice. Vítku, slyšíš mě? Ano, slyšíme se úplně skvěle, VK, je to v pohodě. Super, tak už to funguje. Tak jo, tak já vás všichni zdravím, no, omlouváme se, jsme se dneska hodně spožděný, no, zase to nebudeme stíhat, pojedeme přes celou hodinu, takže vás všichni zdravím, no, a pustíme se hned do prvního tématu. Výbušné dokumenty z přísně tajných svazků STB odhalují bizarní příběh Jaroslava Hudky, který dosud nikdo neznal. Komunisté mu prý znemožňovali zpívat, ale záznamy STB odhalují, že sám požádal soudruhy o odklad, protože ještě nebyl dostatečně připravený na rekvalifikační přehrávku před komisí. Hudka to uvádí ve svém dopise přímo. Ústřednímu výboru Socialistického svazu mládeže dokonce nabízel, že jim bude vydávat mládežnický časopis a pohrozil, že když mu to soudruzu nedovolí, půjde si stěžovat na komunistické vydavatelství Orbis. Toť ovšem další dokument, který je k dispozici. Jaká byla role 13. zprávy Federálního ministerstva vnitra a proč materiály STB nevykreslují Jaroslava Hudku jako trýzněného disidenta, ale jako někoho s úplně jiným úkolem? VK, co rozkrývá ten článek? A přišly už nějaké reakce od dotčených osob, protože já, když jsem ten článek četl, tak jsem opravdu zůstal zírat, jaké skutečnosti a souvislosti se tam odhalují. Tak co o tom přesně víš, pokud bychom mohli nějakým způsobem rozšířit už to, co bylo vlastně napsáno, protože to si každý může přečíst, ale nějaké reakce, pokud byly. No tak já jsem tedy zaregistroval jednu reakci, přímo pan Hudka na to reagoval a měl vyjádření pro Parlamentní listy, myslím, to bylo v polovině týdne, a v podstatě tam uvedl, že s tím jako souhlasí nebo respektive nesouhlasí, že jsou tam nějaké polopravdy a nějaké překrucování, nějaké výmysly a tak dále, tak dále. Ten článek je na Parlamentních listech, jeho reakce. Nicméně, když vlastně jakoby odkročíme nebo budeme se na ten materiál dívat čistě tedy z faktografického hlediska, nás zajímá především ta faktografie, tak je to prostě, tak se, jak se říká, natvrdo. Ty dokumenty nelze zpochybnit, pocházejí ze zdrojů bezpečnostních složek, jsou odtajněné, předpokládám tedy, že minimálně všechny jsou odtajněné. Každopádně, i kdyby nebyly odtajněné, tak je jasné a zjevné, že tyto dokumenty jsou validní a obsahují zcela jednoznačně to, co je na nich a v nich uvedeno. To znamená, vykreslování některých takzvaných disidentů, znamená, že byli
utlačováni, že jim bylo bráněno, aby vystupovali a tak dále a tak dále, tak je jakýsi narrativ, který se objevuje po roce 89 a de facto tito disidenti jsou vykreslováni jako někdo, kdo nemohl působit, nemohl pracovat a tak dále a tak dále. Nahlédnutí do těchto dokumentů STB však ukazuje úplně jiný příběh. To znamená, byla to situace, kdy, jak uvádí jeden z těchto dokumentů, v rámci takzvaných přehrávkových zkoušek nebo přehrávkových komisí se měl pan Hudka dostavit na přehrávkovou komisi, tam něco zahrát zkrátka, aby dostal ono oficiální povolení, aby mohl písničkovat, aby mohl hrát a tak dále a tak dále. Pozor, třeba si uvědomit, že pan Hudka v té době normálně publikoval a vydával. To znamená, měl už vydané 3 desky v těch 70. letech a připravovala se 4. To znamená, nemůžete o takovém umělci říct, že v té době, když už měl u Suprafonu vydané 3 desky a chystala se 4., že byl disidentem, pro boha. Nebo jsme jako někde v nějakých naivních, hloupých lidí? Já nevím. Přece disident je někdo, kdo nesmí oficiálně publikovat. Já nevím, jestli mi něco uniká, jestli Suprafon byla disidentská vydavatelská společnost za komunistů. Disident je přece někdo, kdo vydává samizdat, to znamená na černo tiskné dokumenty, případně na černo nahrává písničky a ty se potom distribuují na černo a natáčí se na kazety a na kotoučové pásky, tehdy ještě staré, a se to po tajmu, se to někde prostě šíří a není tam oficiální vydávací řetězec. Například The Plastic People of the Universe, to plastici, že já se teď nechci mýlit, prosím vás, ale plastici určitě neměli oficiální vydávané desky za komunismu. Já teď nevím, abych tady se třeba nemýlil, protože je to možné, že třeba měli někdy, ale pokud vím z historických materiálů, tak plastici byli opravdu zakázaní, byli to disidenti. O jejich tvorbě si můžeme myslet cokoliv. Jo, to je něco úplně jiného, ale to je prostě ten status těch disidentů. To znamená, nemohli vydávat. To se ale netýkalo pana Hudky. Pan Hudka v době, v té inkriminované době, těsně před vlastně emigrací, nebo v těch té době před, tak normálně vydával desky u Suprafonu. To přece není někdo, koho bychom mohli označit za disidenta, dámy a pánové. Ne? Takže tohle to je jakoby ukázka toho, že něco tam nesedí. A druhá věc, která tam nesedí v tom hlavním obrazu onoho disidenta, je to, že vlastně měl přijít na tu komisi a na ní nepřišel. A poslal místo toho dopis, který STB zachytila a archivovala. A tam v tom článku vidíte jeho kopii. Zkrátka on napsal, že se na to ještě necítí připraven a že by až za rok přišel, až za rok prostě na tu přehrávkovou komisi, přehrávkovou zkoušku. To znamená, chápete, přehrávková komise si ho chtěla vyslechnout, aby mohl jakoby dál působit oficiálně a on poslal tady ten dopis. To by jako ukazovalo na to, že jako, přestal umět hrát, že už neumí hrát, nebo že přestal umět zpívat, nebo co to znamená, že není připraven a chce odklad na další dobu. Měl přitom 3 vydané desky, to znamená, to se něco stalo, nebo co se stalo, jak se stane, že umělec, který má 3 nahrané desky u režimního audio vydavatelství, režimního Suprafonu, oficiálního režimního vydavatelství, má 3 desky. Nebo jestli tam bylo ještě jiné vydavatelství, teď nevím, to mě teď neberete za slovo, jestli ve všech případech to byl Suprafon, nebo to bylo jiné soudružské vydavatelství, jo, hudební. Ale o co jde? Jde o to, že zkrátka ta nálepka nebo to označení za disidenta na Jaroslava Hudku v té době, v té inkriminované, posuzované době příliš nesedí.
A jestliže přijde nebo pošle takovýhle dopis na přehrávkovou posudkovou komisi, tak to potom se dá tlumočit tak, že prostě žádný velký umělec nebyl a měl strach prostě se ukázat před posudkovou přehrávkovou komisi. A takhle to potom si lidi budou si dokumentů tlumočit. Ať už je to pravda, nebo to není pravda, nebo proto měl jiné důvody, že tam nechtěl jít, ale zkrátka to my nehodnotíme, jako jo, to neposuzujeme, pouze ukazujeme ty dokumenty, že takhle to tenkrát bylo. A to není všechno. Samozřejmě ona emigrace, pokud mluvíme o emigraci, to je takové to slovo, které naznačuje, že někdo prostě zvedne kufry a uteče a přes hranice a honí ho prostě pohraničníci se samoplat. To tak není. To jako nebyla emigrace, to bylo vystěhování. Jo? To znamená, to je taková ta rovina, ta semantika trošku posunutá, to znamená, bylo to vystěhování s posvěcením komunistického režimu. A ty dokumenty ukazují, že to vystěhování pomohli urgovat důstojníci STB, kteří urgovali, že to trvá dlouho. A jak jeden z těch dokumentů tam uvádí, v jedné té oskenované kopii z té svodky, tak tam dokonce jeden z náčelníků 10. zprávy urguje vyřízení a kladné vyřízení vystěhování pro pana Hudku a jeho bývalou manželku. To znamená, to znovu, jo, to je prostě ten pohled na to, že někdo je prostě jako v roli dnes, tedy po roce 89, v roli disidenta, a když se podíváme na fakta, tak tento disident za komunistu vydával u Soprafonu desky, STBáci mu takzvaně pomáhali urgovat na svých orgánech kladné vyřízení Hudkova a jeho bývalé manželky vystěhování. Když chtěl zpívat, tak zpíval takzvaně bez povolení na černo, protože když nepřišel před přehrávkovou komisi, tak přišel o licenci. Přišel tedy o to, že nemohl tedy oficiálně zpívat a hrát. No a hrál tedy neoficiálně a na ruku takzvaně přijímal platby. Soudruzi se to dozvěděli, STB se to dozvěděla, pozvali si ho tedy na pohovor. No a tam uvedl, a to je znovu uvedeno v tom dokumentu, prostě uvedl všechny skutečnosti STBákům, kdo mu vyplácel peníze, kde ty lidi STB najde, kde bydlí, jaké je jejich stáří přibližné, že tomu je tomu Palasovi 28 a tak dále a tak dále. To znamená, kompletně všechno jim jako řekl, tito lidé mě jako platí takzvaně hotově. A to je tak, ano, v té době, kdy hrál bez toho státního povolení, tak ano, v té době hrál na černo a někdo by řekl, ano, je to disident, protože hraje na černo a není registrován. Tak v tom titulu, v tom statusu by se řeklo, ano, byl to disident. Ale byl to disident ne kvůli tomu, že by prostě někoho naštval, ale protože nepřišel na přehrávkovou komisi a poslal jim ještě dopis. A nezlobte se na mě, tu už jsme potom jako někde. Já nevím, chápete? To je takové zvláštní, jako kdyby, já nevím, takové to chucpe, jo? To znamená to jidiš chucpe, pro které neexistuje takový ten skutečně pravověrný český výraz, proto jako lidé říkají, že jako co to je to chucpe, proč pořád se to používá. Ano, blíží se to tomu výkladu jako nehorázné drzosti nebo něčeho, co je neuvěřitelně neomalené, ale to není úplně přes to chucpe, to je právě z jidiš výraz, kdy je něco tak dalece za hranou, že to uráží lidskou důstojnost slušného člověka způsobem, že by z toho musel začít zvracet. To je takové to nejbližší přirovnání jinými slovy, co je to chucpe. Je to mnohem brutálnější než nehorázná drzost, jak se to překládá oficiálně. Je to něco,
jako kdyby, já nevím, jste se postavili prostě do... kdybyste byli v roli ďábla a hráli jste roli Ježíše Krista nebo Boha, to znamená z černé byste se chtěli předělat na bílou. Je to prostě něco v tomto postavení, to znamená v tomto naprosto neslučitelném, nejenom morálkou, ale jakoby s lidským přirozeným uvažováním. No a proč o tom hovořím? Je to stejné, jako kdyby třeba Karel Kryl prostě tak, jak on vlastně historicky byl nastavený a emigroval a žil v Mnichově, tak jako kdyby on s těmi svými písněmi, tedy proti komunistickému režimu, těmi svými úderkami, kdyby se on zúčastnil festivalu politické písně v Sokolově. Třeba. Nebo kdyby zpíval třeba s Františkem Janečkem, že jo, kroky Františka Janečka a tak dále. Což já neříkám, že to bylo něco, co by bylo špatného, mimochodem. Kroky, to byla v podstatě taková liga onoho, já bych řekl, osmdesátkového popíku, kdy některé ty písně byly opravdu jako pěkné, a bylo tam mnoho interpretů samozřejmě, brat Janečka. Ale zkrátka to byly režimní systémy takové té mediální zábavy. Jo? A teď si představte, že Karel Kryl by do toho šel. Také by se tím zdiskreditoval takovým naprostým způsobem, že by prostě ho všichni měli prostě za největšího farizeje. A říkali by, no to je neuvěřitelné. No a právě u pana Hudky je to právě to chucpe v té rovině, že když tedy někdo o sobě tvrdí, já jsem byl disident, tohleto, oni mě zakazovali fungovat a tak dále a tak dále. A vy následně zjistíte, že on ve skutečnosti vydával a publikoval u komunistického vydavatelství u Suprafonu své desky. A teprve ve chvíli, kdy na vlastní žádost písemnou nepřišel k přehrávkové komisi, teprve poté mu sebrali licenci. A on potom ještě má tu odvahu o tom o sobě tvrdit, že byl disident, tak to je to chucpe. Jo? To je přesně ono. To je ta pozice onoho chucpe. To znamená nehorázné drzosti. Tvrdit o sobě, já jsem nějaký disident a dávat se třeba do roviny se stejnými disidenty, jako byl třeba Karel Kryl. Jo? Nebo třeba i ti plastici, že jo, oni měli koncerty ve Stodolách, měli koncerty. Oni neměli v nahrávkových studiích Suprafonu, jo, že by natáčeli. To neměli. Rozhodně ne. Takže znovu, ano, je to už de facto jako zaměstnání. Po roce 89 mít nálepku disidenta je zaměstnání. Je to profese, je to povolání, jste zváni na do různých pořadů, veřejnoprávních televizí, zkrátka jste zváni na různé slavnosti a tak dále, ale když se začnou odhalovat tyhle ty dokumenty, které ukazují, jakým způsobem v podstatě ta disidentura tehdy v případě pana Hudky se vší úctou fungovala, minimálně to, co tedy naznačují tyto uniklé stébácké dokumenty, tak si musíme tedy jako říct, aha, takže jsou disidenti a disidenti. A to je právě ten rozdíl, to znamená, můžeme říct, že do značné míry si pan Hudka za to může sám, že vůbec se někdo o něho zajímá v těchto souvislostech, protože když vypouští takové, řekněme, útočné výroky na adresu mistra lidských srdcí zesnulého Karla Gotta, když vypouští ty nenávistné výroky na prezidenta republiky Miloše Zemana, víte, minulý rok ta kauza, měli jsme také článek na Aeronetu, jak pan Hudka složil novou písničku o Milošovi s prasklou lebkou.
No, to byla ta kauza, ten skandál, jak složil tu písničku, a tu písničku publikovala právě ta zmíněná organizace v tom článku. Jo, to znamená Paměti národa, Postbellum. Tak právě Postbellum publikovala panu Hudkovi tuto píseň proti Miloši Zemanovi, Miloš s praskou lepkou. Je to tam, já ten text si vůbec nepamatuju, ani nechci si pamatovat. Si to najděte v historii na Aeronet, ten článek. Takže pokud pan Hudka má tyto útoky proti ať už prezidentu republiky, anebo proti Karlu Gottovi, tak je jasné, že někteří lidé se začnou vrtat v historii pana Hudky. Když je tedy takový disident a takový takzvaně rovný člověk, to znamená člověk, který má ve svém přesvědčení takovéto ukotvení ve smyslu toho, že já jsem ten, který může říkat, co je správné, já jsem ten disident, já mohu takto mluvit o Karlu Gottovi. On nebyl disident, jako jsem já, on byl jenom nějaký toho režimu, takový ten písničkář a tak dále, a tam zaznívaly taková ta slova, já nebudu tady tlumočit. A když útočí takhle na Miloše Zemana, tak je jasné, že když tedy z pozice morální autority se pan Hudka začne tedy stavět do role toho, kdo soudí druhé, to znamená kádra, no tak se potom nemůže divit, že někdo si dá tu práci a někdo se začne vrtat v těch zapadlých a zahrabaných svazcích STB a začne se o pana Hudku zajímat. Jak říkám, nevíme, kdo to vyhrabal, nevíme, od koho to přišlo, samozřejmě anonymní zdroje jsou někdy jako vděčná záležitost, protože se dostanete k věcem, kterým byste se normálně nedostali, nicméně kdo ví, třeba se objeví nějaké další materiály a něco dalšího, i třeba o jiných takzvaných disidentech, nevím. Takže, protože toho se samozřejmě pohybuje spousta. Po roce 89 mnoho citlivých svazků zmizelo nenávratně. Ne, že byly skartovány tehdy zaměstnanci ministerstva vnitra v listopadu a prosince 89, kde se likvidovali divoce některé vybrané svazky STB, se spalovaly za Prahou obrovské ohně a v sudech a tak dále a tak dále, ale ty opravdu citlivé svazky o politicích, o chystaných kádrech, o umělcích, o disidentech, to všechno bylo takzvaně zdekováno pro budoucí použití během budování nového reformovaného tehdy ještě Československa. To bylo všechno připravené dopředu. To znamená, ty dokumenty se stále někde nachází. A náskův archiv zdaleka nebyl složený jenom z různých fotografií a řekněme takové té špíny, která byla pozbírána na různé politiky v 90. letech, ale byly informace právě ze svazku STB. A to, že se zbavili Františka Mrázka, no tak to bylo právě v souvislosti s některými tehdejšími procesy ohledně v té době vlastně blížících se parlamentních voleb. Takže, které byly o rok později. No, takže tyto souvislosti potom, když vyplujou na povrch a vidíme, že někteří disidenti o sobě v podstatě tvrdí, jakým způsobem oni byli pronásledováni minulým režimem a potom vlastně se objeví toto, tak u lidí dochází k rozčarování. A takhle je to v podstatě se všemi jednotlivými, já bych řekl, takovými těmi celebritami, které zkrátka se snaží poukazovat na to, že někdo tady je špatný, za to my jsme úplně ti nejlepší, a ve skutečnosti, když se potom začne někdo jakoby vrtat v historii, tak zjistí, že ta aureola je zkrátka falešná, jenom nasvícená nějakými neony současné doby, a ve skutečnosti nemá to s těmi skutečnými disidenty vůbec nic společného. Já jenom chci říct, že tohleto se netýkalo jenom pana Hudky. Vůbec. Zdaleka. Jestli bychom měli mluvit o někom, kdo rozhodně nikdy nebyl disident, byl to bývalý prezident republiky Václav Havel.
který byl vylhaným disidentem, který žil z tuzexového konta, ze zahraničního konta otevřeného u Československé státní banky, který žil z peněz ze západu. A zatímco jiní opravdu trpěli v komunistických kriminálech a jako třeba pan Vonka byli tam umučeni a zemřeli. To znamená, byli znovu disidenti a disidenti. My si musíme odplivnout nad těmi takzvanými disidenty a naopak bychom se měli sklonit před skutečnými disidenty, jako byl například nejenom pan Vonka, ale třeba i pan Miroslav Dolejší. Jeden z těch, kteří trpěli v komunistických kriminálech, který si stál za svým, který měl odvahu, sepsal nádhernou knihu Analýza 17. listopadu. A byl to jeden z nejvíce týraných disidentů komunistického režimu. Takže, dámy a pánové, jsou disidenti a disidenti. A jestli ten článek něco odhaluje, tak odhaluje falešné disidenty. To znamená, vy sami si musíte zhodnotit to, co vidíte, podle slov, podle výrok, podle autorů písniček, kteří zpívají prezidenty s prasklou lebkou, kteří uráží největší ikonu české hudby Karla Gotta. A když vidíte tyto uveřejněné dokumenty, tak si musíte sami udělat obrázek na takové hudebníky, takzvané disidenty, co ve skutečnosti si o nich myslíte. Já si myslím, že jenom je to takový ten náznak v tom článku, znamená, je tam něco zobrazeno, vidíte tam některé souvislosti a sami si musíte udělat obrázek. To znamená, to, jestli ve skutečnosti pan Hudka měl nějaký úkol v rámci STB nebo neměl, jestli po svém odjezdu měl nějaké zaúkolování, měl nějaký rezidenční status, jestli 13. zpráva ho chtěla nějakým způsobem aktivovat pro nějaké rozpracování. To jsou všechno, prosím vás, jenom spekulace, o kterých si můžeme myslet, jestli mohly se stát nebo se nestaly. Proto neexistují žádné důkazy. Ale o tom se vůbec nebavíme. Bavíme se o těch faktech, dokumentech, které tam vidíte v tom článku, to znamená ofocené, okopírované svodky STBáku, co oni tam zachytili z korespondence pana disidenta Hudky. To je všechno. Sami si z toho musíte udělat názor. Takže takhle bych to ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, a pustili bychom se do dalšího tématu. Nevíme, tak, já se omlouvám, já jsem tady ještě přizval nějaké osobní záležitosti, ale to nevadí, půjdeme na další téma, fakt se omlouvám teď, já mám tady trošku hektické, takže jsem tě ještě VK přesně neslyšel v rámci toho závěrečného slova, co si přesně povídal, ale půjdeme na další téma, to jsem slyšel, že mám jít na další téma. A slyšel jsem tady i podezřelé ticho, takže ještě jednou se omlouvám. Pojďme na další téma. Václav Klaus mladší na tiskovce Trikolory odpálil bombu. Výzva na bojkot a odpor proti zbytečnému Hamáčkovu zákonu proti domobranám a omezení zbraní leží na stole. A teď se ukáže, kdo z poslanců to podepíše. Právní analýza odhaluje, že Česká republika žádný zákon o zbraních na pokyn Bruselu přijímat nemusí, protože smlouva o Evropské unii ponechává národní obranu a bezpečnost výhradně na jednotlivých státech. Totéž uvádí i smlouva o fungování Evropské unie. Co se to tady hraje za špinavou hru na voliče? V podstatě jde o novelu zákona, kdybychom to tady měli shrnout, která vlastně ani není potřeba, že zjistilo se teď. No, je to přesně tak, že není potřeba, ale já bych chtěl hlavně tady jako zdůraznit tu zásadní věc, že to není alternativa, která by měla zjišťovat a měla by nějak procházet jednotlivé paragrafy evropských smluv, tedy evropské smlouvy nebo smlouvy o Evropské unii a takzvané smlouvy o fungování Evropské unie. Trikolora totiž zjistila takovou, já bych řekl, zásadní a klíčovou věc. Konkrétně se jedná o paragraf, nebo řekněme spíš odstavec číslo 2 článku 4 Evropské smlouvy, která určuje, že
zejména národní bezpečnost zůstává výhradní odpovědností každého členského státu, přičemž respektuje základní funkce státu, zejména ty, které souvisejí se zajištěním územní celistvosti, udržením veřejného pořádku a ochranou národní bezpečnosti. To znamená, to je jasné deklarování toho, že politika zbraní, zbraňové zákony, kdo může držet zbraně, kdo s nimi může nakládat, kdo může střílet, kdo může vytvářet branné kluby, ozbrojené spolky, kdo může vytvářet ty domobrany, to znamená ozbrojené milice. To všechno je v souladu s tímto paragrafem a stává se výhradní a exkluzivní sounáležitostí a právem jednotlivých národních států, do kterých nemůže a nesmí Evropská unie ani skrze Evropskou komisi nijak zasahovat. A aby to bylo úplně jasné, tak v té druhé smlouvě o fungování Evropské unie v článku 72 je uvedeno, že tato hlava se nedotýká výkonu odpovědnosti členských států za udržování veřejného pořádku a ochranu vnitřní bezpečnosti. Čeho se tato hlava nedotýká? No, společné bezpečnosti Evropské unie. Jo, toho se nedotýká. To znamená přímo článek 72 smlouvy o fungování EU uvádí, že národní vnitřní, tedy ochrana vnitřní bezpečnosti a veřejného pořádku se nevztahuje tedy na záležitosti, které by spadaly do dikce společné unijní bezpečnosti. To znamená, že tohleto jsou paragrafy v nejdůležitějším nebo v nejdůležitějších dvou zakládajících dokumentech Evropské unie, které jsou nadřazeny všem mezinárodním zákonům, které Česká republika podepisuje. Zakládací listiny EU jsou nadřazeny veškerým smlouvám, které jsou následně podepsány s Evropskou unií. Žádná podepsaná mezinárodní smlouva mezi Evropskou unií vztahující se na českou vládu, řekněme, nebo Českou republiku obecně, dohody mezi Českou republikou a Bruselem, všechny musí být lege artis, musí být v souladu s tímto základním zakládajícím dokumentem. Tímto reaguji pouze na pana poslance Zdeňka Ondráčka, který opět znovu publikoval na Sputniku, nebo Sputnik spíš publikoval, ne, že by přímo on, ale Sputnik informoval, že pan Zdeněk Ondráček znovu zkrátka útočí na Aeronet. A já bych vás požádal, napište panu Ondráčkovi na jeho Facebook, co si o tomto myslíte. Buďte od té dobroty a napište mu tam ty souvislosti. Já jsem pozval už minule, víte, jednoho politika nebo všechny tyto politiky, že bychom udělali nějaký panel a tak dále. Všichni to odmítli, protože se nechtějí bavit s anonymem, s panem VK, že se nebudou bavit. Já přece nechci ten panel dělat kvůli tomu, aby se bavili o tom, kdo jsem já. Já jsem se chtěl s nimi pobavit o těchto zákonech, jako mluvčí veřejnosti, anonymní mluvčí veřejnosti, který tlumočí otázku 10 milionů lidí. To znamená, jenom tlumočím otázky a dotazy. Nikdo do toho nechce jít, já se za to, nebo na ně se nezlobím, ale znovu, musím to znovu opakovat a znovu to zopakovat. Pokud poslanci se podepisují pod zákony, které jsou neobhajitelné, můžou na Facebooku psát a rozčilovat se tolik příspěvků a tolik, řekněme, rozhořčení, tam psát, kolik budou chtít, ale ta fakta jsou neodbouratelná, jsou neoddiskutovatelná. Vy se nemáte co připojovat k Hamáčkovu zákonu. Nevím, kde vás to napadlo, proč to děláte. A když máte pochybnosti, tak přece jste součástí evropské, nebo ne evropského systému, to jako to jsme všichni, ale jste součástí českého parlamentu, máte tam nějaký legislativní výbor, máte tam, a když nechcete se obracet na legislativní výbor, tak se obraťte na nějakého znalce, odborníka na evropské právo. A ten odborník tohleto objeví. Objeví v těchto dvou smlouvách tyto dva zmíněné články a řekl by nejenom poslancům SPD a KSČM pod tyto zákony své podpisy v rámci
předkládaného spolunávrhu, nepřipojujte, nepodepisujte se, ale řekl by jim, tento zákon, který připravuje pan Hamáček, je naprosto zbytečný a je v rozporu se zakládacími listinami Evropské unie. S těmito, nebo v rozporu s těmito dvěma citovanými odstavci ze zakládacích, nejvyšších zakládacích listin EU, které jsou nadřazeny všem smlouvám a všem nařízením Evropské komise o zbraní. To jsou zákony, které jsou nadřazeny i směrnicím Evropské komise. Směrnice Evropské komise nejsou nadřazeny zakládacím listinám EU. To znamená, má tam být někde nějaký právník, odborník na evropské právo, který řekne, který je odborník, který není nějakým diletantem a který řekne, tady jsou zakládací listiny, největší a nejdůležitější listiny Evropské unie a návrh pana Hamáčka, aktivistický návrh pana Hamáčka je v rozporu s těmito dvěma články. Ten zákon je tudíž úplně zbytečný. A když ten zákon chcete přijmout, by se řeklo, tak pokud pan Hamáček ten zákon chce přijmout, tak ho chce přijmout kvůli sobě. Nebo kvůli Aspen Institutu, jehož je členem. A nebo kvůli někomu jinému ho chce přijmout, aby bylo omezení a taková. Ono to není omezení, je to regulace zbraní. To je regulační, to jsou regulační vlastně záležitosti v tom zákonu. Ale právě tam ten odstavec, který se týká vlastně těch domobran, nebo oni to říkají ozbrojené spolky a tak dále. To je právě ten, který si tam přidal pan Hamáček. A celou dobu o tom hovoří. Znovu bych chtěl ještě reagovat i na pana Zdeňka Ondráčka. Znovu, co on tam píše, že prý Aeronet neustále publikuje jakási výroková videa z minulého roku pana Hamáčka, který měl vlastně pro iDNES TV, a že to je staré, že pan Hamáček změnil svůj názor. Pane Zdeňku Ondráčku, pan Hamáček nezměnil svůj názor. On totiž vystoupil na České televizi v pořadu Události 6. ledna před pár dny, kde zopakoval, si to pusťte, máte tam článek na Aeronetu, kde zopakoval své postoje a zodpověděl redaktorce České televize, že tím hlavním meritem onho zákona je, aby nemohly vznikat domobrany, které někde někoho kontrolují ve vlaku. To znamená přesně to, co mají domobrany dělat, soudruhu Ondráčku. To znamená, to nejsou žádné lži Aeronetu. My pouze kontrolujeme to, co děláte a to, co neděláte. Takže já si znovu vyprošuji, aby nás někdo očerňoval. Proto požádám naše čtenáře, napište panu Ondráčkovi, dejte mu odkaz na ten článek. Ukažte mu, jak 6. ledna pan Hamáček mluvil na České televizi. Žádný názor nezměnil. Ten zákon bude, až bude přijatý, bude přesně aplikovaný státními zastupitelstvími a policiemi přesně v té dikci, jak hovoří pan Hamáček. Úplně tak bude tato dikce ze zákona uplatňována. To znamená, co bude povoleno. A pojďme si to říct ještě jednou úplně i pro hloupé. Co bude tímto zákonem povoleno? Nikdo vám nebude bránit na základě tohoto zákona střílet asfaltové holuby ve sportovních střeleckých klubech. Ujišťuji vás, pane Okamuro, že když máte své členství, jak jste uváděl ve svém videu v rámci vlastně v rozhovoru s šéfem vašeho fanouškovského klubu, to je to video, také máme článku na Aeronetu, takže jste tam uváděl jakýsi příklad se střílením asfaltových holubů. Já vás ujišťuji, že máte pravdu. Ano, nikdo nebude zakazovat sportovní střelecké kluby a střílení na asfaltové holuby. To jistě nikdo nezakazuje. To ani není v tom zákoně. V žádném případě. Nikdo nebude rušit ani střelecké kluby. To znamená kluby, které střílí se zbraněmi na střelnicích. Také nikdo nebude rušit. Jenže znovu, jak zaznělo ve videu pana Tomia Okamury, problém je v tom, že on vůbec netuší, co je to domobrana, nezná definici domobrany. To jsou ozbrojené milice.
My se bavíme o domobranách, rovná se ozbrojených milicí, které mají exekutivní výkonné právo policie a armády. A právě o tom 6. ledna na České televizi hovořil ministr vnitra Jan Hamáček, že to nebude připuštěno díky tomuto chystanému zákonu. Já už opravdu nevím, jestli mluvím úplně k někomu, kdo nerozumí těmto argumentům, že neustále jsou útoky proti Aeronetu. Já se snažím předkládat fakta a celé pořád jenom, co slyším, imr vere, jsou dehonestace, jemu nevěřte, to je anonym, nevíme, kdo to je, pan VK je anonym, neposlouchejte ho, protože nevíme, kdo to je. Já se přece nebavím s vámi o tom, kdo jsem já. Já pokládám otázky politikům, zastupuji veřejnost a ptám se vás anonymně, jako jeden z 10 milionů, se vás ptám, proč přikládáte své návrhové spolupodpisy k návrhu Jana Hamáčka, když to naprosto nedává smysl s vašimi volebními programy. A nedává to smysl ani vašim voličům. Proč to děláte? To znamená, znovu je třeba si uvědomit, že tam nemusí být v těch zákonech napsáno vůbec nic o domobraně, ani slovo. Stačí, že tam je jasně deklarováno, že ozbrojené spolky, které by chtěly nahrazovat fungování policie, to znamená být neregistrovanými nebo být nějakými organizacemi, které zkrátka budou mít nějaký paramilitární charakter a chtěli by se snažit o výkon tedy bezpečnosti oficiální cestou, to znamená výkon bezpečnosti, který náleží policii a armádě, tak to bude považováno za nedovolené konání a bude to v rozporu s těmito zákony, nebo s tímto konkrétním zákonem. Tak je to zkrátka nastavené. V tom návrhu zdůrazňuji, protože to ještě není hotový zákon. Může se měnit a já doufám, že se změní. Já doufám, že ten problematický paragraf, o kterém se pořád bavíme, že bude vyškrtnut, že se o to zaslouží poslanci SPD a KSČ, že bude úplně vyškrtnut. My to budeme sledovat. Nám neutečet. Já to znovu zopakuji. Vy se zasadíte o vyškrtnutí toho paragrafu, jinak jste skončili. Totál. Nebude vám tolerováno, abyste dělali ze svých voličů alternativy naprosté idioty. Protože přesně tak mi to připadá. Když Tomio Okamura neví, co je to domobrana, a v rozhovoru pro šéfa svého fanouškovského klubu si představuje domobrany jako něco nebo někoho, kdo chodí na sportovní střelnici a střílí asfaltové holuby, tak si připadá na ublbejch. Potom máte tedy ve vedení strany člověka, který vůbec neví ani, pro co hlasuje v tom parlamentu. Když neví, co je to domobrana. Když nezná definici ozbrojených milicí. Takže znovu, je třeba si uvědomit, že jak jsme hovořili o tom, že jsou disidenti a disidenti, tak tady to můžeme parafrázovat. Jsou národní politici a jsou národní politici. A když vidíte práci takovýchto politiků, kteří opravdu to, k čemu se vyjadřují, ukazuje na neuvěřitelnou míru diletantství, opravdu neuvěřitelnou, tak já mám potom opravdu strach o budoucnost národa. Skutečně. Protože poslechněte si to video, podívejte se na Facebook Zdeňka Ondráčka, podívejte se tam. Podívejte se i na to video s panem Tomiem Okamurou, jak tam hovoří o střílení na asfaltové holuby. A já říkám, pán Bůh s náma a zlé pryč. S takovými to politiky. To znamená, že my jsme tady, abychom hlídali, co dělají politici, kteří se usilují o hlasy alternativních voličů. To je to, co my děláme. A jestli tohleto
pomůže tomu, že ten zákon bude restrukturalizován, ten návrh toho zákona, tak to bude jedině zásluha Aeronetu. A teď si můžeme tady tahat a kasat triko, že to je naše zásluha. Ne, ne, ne. Tohle to my neděláme. My jsme rádi, když se něco povede. To je, samozřejmě, to je každý rád. Ale tady jde o to, že my jsme rozvířili tohleto téma a díky tomu, že jsme to rozvířili, tak díky tomu doufám, že dojde ke změně toho zákona tak, aby bylo jasné, že ozbrojených milicí a jejich práva na výkon obrany a ochrany státu nebude Hamáčkovým zákonem nijak omezen. My si na to posvítíme, my to budeme sledovat a jak říkám, před náma neutečete. Před zodpovědností, před alternativními voliči neutečete. To je signál, který vám, politikům z těchto dvou zmíněných stran vysílám. Takže takhle bych to uzavřel, předám ti slovo, Vítku, pustíme se do dalšího pořadu, do dalšího povídání. Alexandr Vondra v nominačním projevu na sjezdu Občansko-demokratické strany vyzval k vybudování americké letecké základny Trump Air Force Base v Mošnově na Ostravsku, protože to prý pomůže místní zaměstnanosti kvůli programu dekarbonizace průmyslového regionu. V celé oblasti Mošnova se v poslední době objevují mosty, nebo takto renovují mosty a mostky na zapadlých silnicích, a to za účelem zvýšení jejich nosnosti, i když nejde o vytěžované silniční tahy. Na letiště byl v posledních letech utlumovaný civilní letecký provoz, rušené letecké civilní spoje, jako by už je tam nikdo nechtěl a měli uvolnit prostor jinému využití letiště. VK, šlo spíše o patetický a provokační výkřik na volebním sjezdu nebo naopak pokusný balonek nálad ve společnosti ze strany Alexandra Vondry? Co se vlastně na Ostravsku nebo v Mošnově děje, kdybychom to měli specifikovat po tom, co komentujeme samotného Alexandra Vondru, který mimochodem obdržel medaily National Endowment for Democracy, to znamená NET, určitě řekneš, co je NET a tak dále, takže můžeme se do toho pustit. No, v Ostravě probíhají velké věci, my jsme dostali další informace, tam se opravují nejenom silnice, nejenom mosty a mostky, ale dokonce i samotná přistávací dráha. Máme informace, že tam došlo k velkým opravám, k zesílení přistávací nosnosti, nové vrstvy toho letiště, aby unesly daleko těžší letadla. To znamená, dámy a pánové, to, co vypustil ze svých úst Alexandr Vondra, je jenom oznámení toho, co se chystá. Oni tam chtějí americkou leteckou základnu, chtějí tam český Ramstein. Udělat z toho český Ramstein. To jistě víte, to je tady v Německu největší letecká základna ve střední Evropě, americká. A tohleto oni chtějí udělat v Ostravě. No a jaké indicie tomu nasvědčují? No, vyšel článek už minulý rok v březnu. Regionální deník CZ napsal, že provoz na letišti v Mošnově, na letišti tedy oficiálně se to nazývá letiště Leoše Janáčka, že je letecký provoz prakticky na nule, protože ČSA zrušili linky, to znamená Praha-Ostrava zrušeno, došlo ke zrušení linek do Milána, došlo ke snížení počtu linek do Londýna, to tam všechno je v tom článku napsané, to znamená, že skoro nulový provoz na letišti, to znamená útlum civilního provozu toho letiště. A chápete, to je souvislost. Kdyby to bylo vytížené, úspěšné, podporované civilní letiště, no tak by tam nemohlo být vybudováno vojenské letiště. Někomu o to jde, dámy a pánové. To je spekulace, ale velmi podložená. To je spekulace velmi, velmi důvodná. Zdali to opravdu není úmyslně tak dělané, že ono to tak zase až tak nevadí, že se tam ruší, že ČSA, že zruší prostě ty linky. No, tak jako a proč a teď a jakoby útlum, to znamená kompletně tu Ostravu jako to letiště utlumovat kompletně. No, aby to civilní lítání tam prostě úplně skončilo, aby to bylo vojenské letiště stejně jako kdysi. Když to tam budovali poprvé, to letiště někdy v 60. letech, to bylo záložní letiště, bylo to takzvané
jaderné letiště pro jaderné úderné letky, kde měly přistávat sovětská letadla v případě vypuknutí války, záložní letiště na vlastně na tady tom segmentu vlastně trojhraničí, když tak můžeme říct, tedy Polsko, Slovensko a Čechy a Morava. A tam vlastně to mělo být umístěné a odtamtad měly vlastně startovat letadla směrem jako na západ. No, v případě vypuknutí války mezi Varšavskou smlouvou a západem NATO. No, a oni to zřejmě podle všeho chtějí znovu vrátit do tady toho vojenského stavu. Jenže s obrácenými pozicemi, znamená tentokrát obráceno směrem na východ proti Rusu. Tohleto, prosím vás, znovu je třeba si uvědomit. Co se stalo na sjezdu na kongresu ODS o minulém víkendu? Co se stalo? Saša Vondra byl zvolen jedním z místopředsedů ODS. Druhé nejsilnější partaje v parlamentu, dámy a pánové. Jestliže místopředseda ODS, člen druhé nejsilnější strany v parlamentu, řekne na volebním sjezdu a vyzve, aby česká vláda, nebo obecně jako celá Česká republika, aby začala vyjednávat s Američany o vybudování, a on řekl, strategické letecké základny Trump Air Force Base. Tak to znamená, že oni tam chtějí na té základně termonukleární zbraně, hlavice. Já nevím, jestli si Saša Vondra, velký přítel Václava Havla, jestli si uvědomuje, nebo jestli někdy četl, no zřejmě asi nečetl, doktrínu Steel Rose, americká doktrína Steel Rose. V ní jsou definice označování jednotlivých základ. Normální Air Force Base a stíhačky, letadla, bombardéry a tak dále a tak dále. Ale jestliže základna má označení strategic, tak na ní jsou umístěny jaderné zbraně. To znamená, jak tedy rakety s plochou dráhou letu Tomahawk, tak i letadla nesoucí jaderné zbraně. Buď tedy rakety, vzduch země, a nebo přímo letecké termonukleární bomby. To je definice pro strategické základny amerického letectva. Já teď můžu jenom spekulovat, jestli pan Vondra tyhle ty nuance slovní v americkém military slovníku, jestli v nich dělá rozdíly. Ale to, co řekl, de facto tím vyzval k tomu, aby tam byly rozmístěny, nebo ne rozmístěny, pozor, to ne rozmístěny, uskladněny jaderné zbraně. Protože na všech amerických strategických leteckých základnách jsou umístěny jaderné zbraně. Jednou z těch strategických leteckých základen je například Incirlik v Turecku. No, takže, a pozor, důležité, co je znovu jako třeba jako tady znovu jako zdůraznit, tak je proces konceptuálního řízení. Všimněte si v tom projevu, krátké, teda on do dlouhý, ale to jeho povídání o té základně bylo krátké, tak on tam řekl, že to pomůže těžce zkoušenému regionu. Ježiš Maria, to je další chucpe. To je takový chucpe. To byli oni. I když samozřejmě někdo řekne, že to nebyli oni, to nebyla ODS, ale byla to vláda ČSSD pana Sobotky, kteří nechali vytunelovat OKD a všechny ty šíbroviny okolo Zdeňka Bakaly, že? Tak by hned řekli, že to jsme nebyli my a tak dále, tak dále. Ale to je jedno. Ale on řekne, on ví, že v poslanecké sněmovně, nevím, jestli už to zrušili, nebo to pořád ještě funguje, ale byla před časem postavena vyšetřovací komise k OKD, která si chtěla předvolat Zdeňka Bakalu, který jim ukázal prostředníček z Ženevy, že prý nepřijede, že na ně takhle, a oni nic. Oni nic. Poslanci vůbec nic nemůžou. Vůbec nic.
Ta sněmovní komise KOKD nevyšetřila vůbec nic. Pakala se jim směje z Ženevy. Chápete? Pro ně to jsou lůzři. On se na ně dívá, to jsou lůzři, to jsou losers. Chápete? To nejsou poslanci. To jsou hadroví panáčci, který on prostě může takhle rukou odhodit. Oni nemají nárok. Chápete? Nemá nárok. A do dneška těch 40 tisíc bytů RPG, do dneška ti horníci nemají ve svém vlastnictví. A zřejmě ani nikdy mít nebudou. To je, chápete, tomu já říkám chucpe. A Vondra řekne, že v těžce zkoušeném regionu. Dámy a pánové, víte, kdo zavírá, víte, kdo utlumuje těžbu na Ostravsku? No, to jsou všechny ty vlády, celá ta éra těch vlád, abyste neříkali, že to je jenom Babišova vláda, to byla Sobotkova vláda, to byla vláda Petra Nečase, to byla Topolánkova vláda, to byly socialistické vlády a tak dále a tak dále. Zkrátka bylo jasné od počátku 90. let, že někdo chce zlikvidovat celý ten těžebně hornický průmysl v moravskoslezském regionu, chce úplně zlikvidovat. A teď se dostaneme k dalšímu chucpe. A to je opravdu macaté. Ale opravdu. Možná jste zaregistrovali, že polská vláda teď přijala nový pronárodní zákon, který podporuje těžební průmysl v jižním Polsku. To znamená, Poláci a těžební průmysl posiluje, aby mohl těžit více a více a více a více uhlí a profitovat. A Ostrava je utlumována ohledně těžby uhlí, pořád utlumována. S tím jde v ruku v ruce i hutnictví, samozřejmě. Možná jste slyšeli, že Mittal zase plánuje něco někam přesouvat, to už je starší záležitost. Ale zkrátka utlumování těžkého průmyslu, utlumování a utlumování. A teď Poláci mají dovoleno. To znamená, oni můžou těžit. Oni můžou těžit uhlí. Greta by se z nich asi zbláznila, že Poláci chtějí těžit víc a víc uhlí. Jenže ne, Ostrava utlumováno. Protože Češi nesmí těžit. Nesmí těžit uhlí. Musí utlumit svůj těžký průmysl. Musí tam být z těch závodů jenom nějaká muzea, jenom něco, co je zavřenýho a obrovská armáda lidí bez práce, kterým budou všichni ti pohůnkové mazat ten med okolo huby a budou říkat, no, vy skončíte, ale vy budete mít rekvalifikaci. Rekvalifikaci na co, dámy a pánové? Na co chcete rekvalifikovat třeba 50-letého nějakého člověka, nebo i mladšího, může být 40, 35 a tak dále. Ale pokud byl, jak se říká, zapojený v těžkém průmyslu, nebo byl zapojený v hornictví, tak tam je omezená životnost, když to takhle řeknu, to je takový nepěkný slovo, ale spíš použití, nasazení, prašné prostředí. Horníci vždycky odcházeli dříve do důchodu, že kvůli prašnosti a tak dále, kvůli plicím a tak dále. Ale tohle to zkrátka skončí a teď co s tou armádou nezaměstná? Teď co s nima, dámy a pánové? No, přesně to, co řekl Alexandr Vondra na tom sjezdu minulý víkend, co tam z něho vypadlo. Otevřeme americkou strategickou leteckou základnu Trump Air Force Base a bude to strategická základna a ono to dá práci celému regionu. Ta děsivá souvislost spočívá v tom, že to je jedna z věcí, ve které Saša Vondra nelže. Pokud mluvíme třeba tady v Německu o Rammsteinu, to je největší zaměstnavatel v okruhu 150 kilometrů. Opravdu. Největší zaměstnavatel. Na těch základnách totiž pracují
samozřejmě nejenom Američani, ale i místní civilní zaměstnanci, ale ta základna není samonosná, ta vyžaduje napojenou infrastrukturu, ať už je to, já nevím, jsou to opravny, technické zabezpečení, potraviny a tak dále a tak dále, ale zejména ty tisíce a tisíce těch vojáků dávají takzvaně těm firmám, obchodu, restauraci, biznisu, široko daleko dávají najíst. To znamená, nechávají tam své tržby, nebo ne tržby, ale své výplaty, své mzdy. To znamená, nikdo proti ním se nestaví, protože to přináší peníze, samozřejmě. Takže Saša Vondra do toho takzvaně třísknul na kongresu, no a chce otevřít v Ostravě český nebo moravský nebo ostravský Rammstein. Tohleto je plán ODS, tohleto je plán Saši Vondry. To znamená americká strategická letecká základna s jadernými zbraněmi, aby Ostravaci měli robotu. No, dámy a pánové, a to je právě to chucpe, které spočívá v tom, že nejprve vás zbavíme práce, vezmeme vám vaše doly, necháme vám je zavřít, zatímco kousek přes hranice Poláci těží svý uhlí, tím nepřechází pod Počele a těží víc a víc. Ale my vám to tady uzavřeme, my vám utlumíme i ten hutnický průmysl, to hutnictví, ty hutě, to vám taky utlumíme, protože proč? Když přestane být uhlí, přestanou být i hutě. A pokud vám někdo tvrdí, že to tak není, tak vám prostě lže. Takže oni to takto utlumí, vytvoří v celém moravskoslezském prostoru krizi, zaměstnaneckou krizi, a potom přijdou s vábničkou a řeknou, máme pro vás řešení. Co kdyby tady byla americká letecká základna? A uvidíte, kolik těch lidí v tom zoufalství řekne, no to je skvělý nápad, nemáme tady práci, tak ať jí tady postaví. To znamená, nejdřív vytvoří krizi a potom nabídnou řešení. A víte, jak se tomu říká? No, to je samozřejmě sionistický nástroj řízení. Takzvaně krizově konceptuální. Pokud jste neslyšeli, co to je krizově konceptuální řízení, tak jeho lidový překlad je, to je takové řízení, kdy nejprve vytvoříte krizi a potom nabídnete řešení. Podle toho, co chcete prosadit. Bez krize byste to neprosadil. Takže tohle to přesně zaznělo na kongresu. Takže oni, pokud tedy chtějí tímto způsobem řídit Ostravu, to znamená, řekněme, celý tento region, to znamená krizové konceptuální řízení, no tak to potom znamená, že už je de facto hotovo a hledají se pouze jenom cesty, jak to těm lidem oznámit. No, takže oni to řeknou. A víte, co znovu zvolený předseda Petr Fiala, ODS, dneska uvedl pro Novinky. Novinky.cz, ten rozhovor. No, Petr Fiala, Péťa, chce sestavovat vládu. Středopravicovou vládu v příštích volbách. Prý Andrej Babiš už nevyhraje. No, asi už mají někde informace. Takže je vám jasné, co se stane, až bude Péťa Fiala se svým místopředsedou Sašou Vondrou sestavovat novou vládu. Co bude jejich prioritou v Ostravě. Doufám, že už vám to dochází. Všechno do sebe zapadá v rámci konceptuálního řízení naprosto dokonale. Jednotlivé střípky si skládejte dohromady z informací. Uvidíte kompletně sestavený, ucelený obraz. No a chápete, VK, já ti z toho skočím, ale já se pamatuju ještě do dálnici, to zpevňování teda.
Jenom, ne, zpevňování té dálnice ještě. Jenom, no samozřejmě, ale co se týče těchto těch věcí, tak já chci jenom říct, že lidé, pokud nás poslouchají a pozorují jednotlivé události, ať už je to právě v té Ostravě, že si všímají, že se tam prostě rekonstruují a renovují prostě mosty a mostky i v místech, kde to je naprosto jakoby zbytečné, prostě silnice třetí třídy, tam nic nejezdí, jo, občas a rekonstruuje se na vysokou nosnost a rekonstruují se přistávací plochy, runwaye, no a dálnice samozřejmě, tam se dělá teď, myslím, v Ostravě ten nový přivaděč, to možná víte, místní, tam se něco plánuje, jsme dostali informaci, takže ano, samozřejmě, protože ta infrastruktura, než něco se začne budovat, něco takhle velkého, jako je strategická letecká základna, tak musí být už dopředu předpřipravená infrastruktura. To letiště musí být posílené, ta runway pořádně mohutně posílená a všechny příjezdové cesty a všechny mosty a mostky, protože to bude jezdit na letiště z letiště, vojenské konvoje, na letiště z letiště, na letiště z letiště, všechno musí být posíleno. Silnice, dálnice, mosty, mostky i druhé, třetí třídy, všechno posílené. No a tohle to všechno se děje v okolí letiště Mošnovy. Chápete? To jsou souvislosti, které si dáváte postupně dohromady s jednotlivými výroky politiků ODS a nových místopředsedů. Najednou vám z toho vyjde kompletní systémový obraz. Takže doufám, že budeme, nebo ne my, ale vy, že budete sledovat situaci okolo letiště, že nám budete informovat, jaké nové věci se tam odehrávají, že se budete pozorně dívat, protože je to velmi klíčové. V okamžiku, kdyby něco takového prošlo, to znamená znovu pozor na tu nálepku strategická letecká základna. Tohleto opravdu, já mám velký otazník, jestli tohleto vypadlo Sašovi z úst jenom tak, že to někde slyšel, že to prostě jako zní jako hoch, anebo jestli to fakt tak jako mají v plán, protože pokud by to byla strategická letecká základna, tak je možné, ne, že tam musí být za každou cenu, jo, pozor. Ramstein je také strategická letecká základna a podle informací tam zatím tedy žádné jaderné zbraně nejsou umístěny, jako že by tam byly někde uskladněny. Ale pozor, mohou být. Jsou tam prostory, infrastruktura na jejich přijetí. V případě války je vytvořena. To je ten rozdíl mezi normálním letištěm a strategickým. Na strategickém letišti jsou připraveny prostory pro přijetí a uskladnění strategických zbraní, když vypukne válka, aby tam mohly být přivezeny do těch pancéřových bunkrů, které ani bomby nerozbijou, aby tam byly v bezpečí uloženy a tak dále a tak dále. To znamená, nevím, jestli tyhle ty znalosti má Saša Vondra. Předpokládám, že by měl mít. A pokud to bylo takto vypuštěno, tak já říkám, no, to je pěkný. To potom se můžeme dočkat toho, že opravdu Ostrava bude jedním z těchto strategických amerických leteckých letišť, nebo leteckých letišť, letišť jako takových samozřejmě, ale se strategickým určením. Bude v tomto prostoru, bude umístěno, no a samozřejmě víte, co udělají Rusové. Uvidíte, nebo pochopíte, že ruská jejich obrana, to znamená raketové vojsko, zamíří rakety na Ostravu. Včetně tak z Kaliningradské oblasti. To znamená, zaměří celý prostor Severní Moravy. Tohle to zkrátka jenom na zodpovědnosti politiku. Otázkou toho je, kdo bude u voleb. Ano, taky samozřejmě, kdo bude takzvaně, kdo přijde, kdo bude volit, kdo vyhraje volby za, no už kdy, no příští rok už, no to běží ten čas, to je něco neuvěřitelné. Příští rok už budou zase parlamentní volby. A koho vlastně lidé zvolí? No a to je zase další otázka, protože když by opravdu zvolili jakoby středopravici, to znamená nějak, oni by to poskládali dohromady, že ODSK, Piráti, když oni nejsou pravicová strana, oni jsou levicová, oni jsou anarchisti, i když se nějak považují za pravicový, ale to je takový prostě zase další chucpe. Piráti a pravice, to je zase další chucpe.
Jo? Oni jsou anarchos, oni jsou vlevo, systémově samozřejmě. Ale tváří se jako, že jsou vpravo. No to je komplikovaný. Ale zkrátka podle toho, jak se to vlastně sejdou ty hlasy, tak ono se může stát, že by to dali dohromady, tu stojedničku, ta pravice. Může se to stát. Zejména pokud Andrej Babiš bude mít nulový koaliční potenciál. A nedá dohromady třeba už tu stojedničku s podporou komunistů a ani s podporou ČSSD. Dopadne to tak, že jedna ta z těch stran tam nebude. Se vůbec nedostane do parlamentu. A teď můžeme říkat, která to bude. To je jedno, která to bude. Ta politika, pokud není jasně definovaná, pokud jsou v ní takové jakoby nejasné postoje vůči, já nevím, národním tezím, anebo pokud neoslovuje rodiny, v případě ČSSD, prostě to je úplný odklon k neoliberalismu, tak se může stát, že se nedostane do parlamentu. A v tom okamžiku Andrej Babiš má problém. Obrovský problém. Ale obrovský. Pokud si myslíte, že vytvoří třeba, já nevím, z SPD, nevytvoří. Jeho vlastní poslanci mu to nedovolí. Naopak mu řeknou, vytvoř vládu z ODS. Jenže ODS bude mít podmínku, nesmí být premiérem Babiš. A když se to dá dohromady a jednak jedný, tak samotní členové hnutí ANO můžou říct Andreju, v rámci, řekněme, progrese a v rámci onoho národního zajištění odstup z pozice, řekněme, premiéra a vůbec ani se nenech navrhovat premiérem a nechej to někomu jinému z hnutí ANO. To znamená někdo jiný. A tohle to všechno jsou samozřejmě varianty, o kterých se přemýšlí, jako co by se mohlo stát, kdyby, to je samozřejmě předčasné, ale oni s tím počítají v ODS. Kapete, přečtěte si ten rozhovor s Petrem Fialou na Novinkách, tam je to jasně napsané. Oni s tím počítají, že přesně takhle to dopadne. A proto, když jednotliví politici, řekněme, mluvíme o těchto alternativních stranách, nebo řekněme stranách, které usilují o alternativní voliče, pro národně ukotvené vlastence a tak dále a tak dále. Pokud dělají takové kroky a jejich politici se jakoby staví k různým Hamáčkovým zákonům způsobem, jakým se staví, tak to zkrátka vyvolává nedůvěru v těch voličích. To je právě to zásadní. Ale pozor, to se nezlepší tím, že se o tom nebude hovořit. Pozor, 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 aby si někdo se nemyslel, že vy, když o tom nebudete mluvit, tak to bude daleko lepší, protože aspoň to nebude mít dopad na volič. No dámy a pánové, pokud si myslíte, že když se o nebude mluvit o situaci, kdy se ve sněmovně schvalují zákony, předseda partaje neví, co je to domobrana, plete si to se střílením na asfaltové holuby. Jestliže se pod Hamáčkovi, Hamajdovi, to znamená Pakalovi a Speňácké zákony, podepisují i poslanci SPD a také samozřejmě KSČM v návrzích, tak to znamená, že se jedná o zradu volebních principů a volebního elektorátu. Ten volební elektorát nevolil komunisty ani SPD kvůli tomu, aby se podepisovali pod Hamáčkovy zákony, i kdyby byly pozlacené, i kdyby byly cizelované, tak se nemají k ním vůbec připojovat v rámci takzvaných spolunávrhů a předkladatelských návrhů. To je takový chucpe, takový macatý, jaký si vůbec nedokážete představit. Kde to berou tu odvahu ti politici? Já, rozumíte, kdyby já byl v roli některých těch politiků, já bych musel chodit kanálama, kdyby někdo z mých poslanců se připojil jediným podpisem pod Hamajdův návrh zákona. Kanálama bych musel chodit. To prkínka práce. Chápete? Vy musíte tvrdě na svý politiky, tvrdě po nich jít, aby drželi ideovou a ideologickou linii, aby neuhli, když vám
uhnou, tak vás zradí. Dříve či později. Tohle to se děje dnes a denně v politických stranách po celém světě. A naší úlohou na Alternativě je lidem otevírat oči, informovat je. A proto se nemůžete divit, že nejvíce těmto lidem vadí jakýsi anonymní pošťák, který pouze předkládá dotazy a udivené a vyjevené otázky politikům, proč dělají kroky, které by dělat neměli, proč připojují podpisy pod zákony, které by připojovat neměli, a tak dále, a tak dále, a tak dále. To znamená, že někdy je důležité spíš pošťáka zastřelit s nepříjemnými otázkami a dopisy, než na ty dopisy odpovídat. Takhle bych to ukončil, předám ti slovo, Vítku, ty k tomu něco řekneš, no a dali bychom si přestávku, a když máme do 6 minut, do 21, dali bychom si přestávku a hned bychom se potom pustili do telefonických dotazů. Co říkáš? Dobře, dobře, VK, nestihneme už to poslední téma ohledně setkání členů vrcholových velkých lóží a tak dále. Třeba se na to někdo i zeptá, bohužel jsme měli zpoždění tu první hodinu. Nicméně já jsem ještě narážil... Tak, Vítku, já bych tohleto ještě bych to dojel, jo, tohleto dobře, téma. Bude tak to jo, tak se... já to ani nebudu uvádět, protože ty to všechno řekneš, tak povídej. Já to všechno řeknu a budu chtít být velice rychlej. Samozřejmě, že zase odkážu na ty dva články včera a dneska. To je velice důležité. Nicméně. Jistě víte, že dneska začíná lunární rok. Možná jste zjistili, že přesně na lunární rok, nebo řekněme v tomto období, v této chvíli, dochází vlastně k těm základním změnám, systémovým změnám, protože lunární rok je samozřejmě okultní datum. To znamená posuzování, řekněme, jednotlivých procesů na úrovni jednotlivých lóží, ať už jsou to zednářské lóže, nebo takzvané velké lože, Grand Lodges, tak se vztahuje k tomuto dnešnímu datum, tomuto dni. Určování běhu světa podle měsíce je Chiram. Chiram v kabale je temná strana světa. A znovu, zase znova, já to řeknu, to neoblíbené, že na to není čas, jo, o tady o tom mluvit, ale to, na co čas je, tak je právě na to, na upozornění, že právě v tomto datu a v předvečer tohoto data přijeli do Jeruzaléma největší státníci a zástupci jednotlivých států celého světa. Přijeli do památníku Yad Vashem, což je památník světového sionismu a holokaustu. Přesně v tomto pořadí, jak to říkám. Jo, není to holokaust a světový sionismus, ale obráce. Světový sionismus a holokaust. Protože to je chrám domu Sion. Systémový chrám. Všichni tam přijeli, uklonili se, poklonili, to znamená složili znovu slib halachy. Stejně tak učinil i americký viceprezident Mike Pence, který za doprovodu Benjamina Netanyahua navštívil zednářku, nasadil si jarmulku, složil slib halachy u zednářku, zapsal se do knihy, tedy na bránu klamat. Jeho jméno je zapsáno, to znamená znovu obnovil slib halachy, to jest ochrany Jeruzaléma, ochrany Izraele a budování velkého Izraela. To znamená, to je slib té halachy. A tohleto tedy jako je ta okultní rovina. Možná se zaregistrovali, a to je právě také v tom článku, to znamená Emmanuel Macron. On tam měl výstup, měl tam velký konflikt s izraelským strážcem, s izraelskou ostrahou při vstupu do kostela svaté Anny v Jeruzalémě. To je kostel, který patří Francii. Jo, je to v majetku Francie, stát francouzské. I když je to teda na území Jeruzalém. Jako kdyby to bylo území vyslanectví, jo, ale je to nábožensky ukotven. A on tam chtěl vyjít. On zjistil, že tam ještě před ním
vešel izraelský policista a začal tam obrovský křik. Emmanuel Macron začal křičet, že to je proti pravidlům. Taková nejsou pravidla. Vy tam jako nemáte chodit. Nejsou to pravidla podle našich pravidel a tak dále a tak dále a tak dále. A teď všechna západní média se nad tím pozastavila, co se to děje. Macronovi přeskočilo, napsal francouzský bulvár. Jo, Macronovi přeskočilo. Proč jako taková reakce za to, že tam nějaký policista chtěl zkontrolovat, jestli tam náhodou není nějaká bomba, protože oni to vždycky kontrolují, po každý. Jo, když tam je návštěva, někam jdou, policisté izraelští to vždycky zkontrolují. Jako co se děje, jako co to přelítlo Macronovi před nos. No, to je právě ten problém, že on se rozhodl navštívit chrám svaté Anny právě v rámci tohoto kabbalistického sletu do Yad Vashem. To znamená, jeho návštěva dopředu v tomhletom kostele, který je vysvěcen, který je chráněný bílou sílou, je štítem proti temným entitám, které si nasedají anebo se vtělují do těl jednotlivých zasvěcenců. Jsou to takzvané succubus entity, to znamená přivtělenec. Většinou je to démonická síla. V případě, že překročíte chrám, kostel, to znamená tam, kde je bílá síla, to znamená bílé světlo, vstoupíte, tak se vám může stát, že dostanete srdeční záchvat, že najednou vás začnou pálit ruce, nohy, kopřivka, okamžitě akutní exém, přestanete vidět, začne vás bolet hlava a tak dále. To je reakce succubus entity. To znamená, ona chce pryč z vašeho těla, protože je přítomnost ve svatém prostoru, jí pálí, propaluje jí jako oheň. Pokud succubus ale opustí zasvěcence, tak ho zabije. Ve většině případů ho zabije. To spojení je ale velmi silné, to znamená, že k tomu dochází jenom výjimečně. Ale proto, když tam vejde do vysvěceného prostoru, který je připravený na přijetí tohoto kádra, tak ono takzvané to zatemnění odkryje a prolomí. Já vím, že tohleto je daleko za hranou toho, o čem bychom tady měli hovořit, ale to zatemnění spočívá v tom, že kabbalistická osoba, která je na vysokém ritu, to znamená je spojená succubus s těmito entitami, může vkročit i do svatého prostoru. V tom spočívá princip zatemnění. A to zatemnění se provádí pomocí něčeho, co bychom mohli říkat jako zaklínadla, ale to není správný název. Jsou to mantry. Jo, mantra je přesnější název. Jsou to staré mantry, které jsou v podstatě získány a obsány z vatikánského Armínu. O Armínu píšu v té nové knize Superkrize. Zkrátka, to jsou ještě předzákonní a předbiblické texty, které v podstatě zatemňují prostor světla tak, aby zůstal temný, aby osoba, která je takzvaně vstoupená, prostoupená succubus, aby mohla setrvávat v nějakém prostoru po nějakou dobu. Ale to zatemnění trvá jenom nějakou chvíli a může být narušeno v případě, že tam přijde nějaká osoba, která není zasvěcená. To zatemnění se jakoby zruší, poruší. Proto ta divoká reakce Emmanuela Macrona, ta obrovská reakce, prostě jakým způsobem on úplně nepříčetně, prostě to se nedělá, to není podle pravidel, to se nedělá, to se nedělá, to se nedělá. No samozřejmě, protože on měl obavy, že když on tam vešel, oni jsou paranoidní, zasvěcenci jsou paranoidní. On se bál, že ten policista tam mohl to zatemnění porušit. No a teď souvislost, a tou budeme teď končit. Možná jste zaregistrovali příjemnou a dobrou zprávu, že pražské zastupitelstvo konečně odsouhlasilo umístění Mariánského sloupu na Staroměstské náměstí. Po dlouhé době oni odmítali a teď, že no je to poslední zpráva,
že to odsouhlasili a že ten Mariánský sloup tam bude vrácený. Musíme si na to počkat. To bude mít velký dopad na Pražský Mahrad. Obrovský dopad. A já se obávám, aby to nebylo jenom další chucpe, že ten sloup tam sice bude vrácen, ale nebude emitovat žádné světlo. To znamená, nebude znovu vysvěcen a nebude mít ono zasvěcení. Bude ho zbaven. To potom je úplně obyčejný sloup, který je úplně bez síly, bez moci. Úplně. Jako když někde postaví nějaký sloup, hotovo, nic, je mrtvý. Nemá žádný efekt. Je možné, že to tak bude. To znamená, bude to mrtvý sloup, který nebude mít ten efekt onoho bílého světla, které proniká vlastně onou jámou Mahralu, ale na to si musíme počkat, to samozřejmě jsou další souvislosti a tady opravdu jako teď zabíháme do té knížky Superkrize, to opravdu to zase nechci jako lidé, kteří nás poslouchají, tak nás poslouchají hlavně kvůli politice, takže nechci tady to nějak dlouho rozebírat, ale každopádně to, co proběhlo teď v rámci Jad Vašem v Jeruzalémě, tak má souvislost právě s dnešním novým lunárním rokem, respektive předvečer to proběhlo, se vždycky dělá. Takže oni tam přijeli, oni se poklonili, všichni světoví politici, a včera, ten samý den, dělali jednu věc. Při té příležitosti, když už teda je předvečer nového lunárního roku, tak uvolnili jako na veřejnost a do izraelské televize uvolnili informaci o podmínkách takzvaného amerického mírového plánu, který bude příští týden a měl by být navržen a předložen Palestincům a oficiálně jakoby Izraeli ze strany Spojených států a Jareda Kushnera, zetě Donalda Trumpa, jakým způsobem Spojené státy navrhují mírové urovnání mezi Palestinci a Izraelci. A ten návrh je obrovské chucpe. Je to de facto mnichovský diktát v novém provedení. Nejenom, že Palestinci přijdou o veškeré své území, zbydou jenom takové malé cácorky, takové úplně maličká, oddělená v enklávách oddělená území. Ale co je hlavní? Přijdou kompletně o správu nad Jeruzalémem. Dneska je to tak, že Jeruzalém je spravován třemi silami. Zástupci křesťanů, zástupci židů a muslimů. A tenhle ten návrh amerického zákona dělá, to znamená Trumpova a Kushnerova zákona, dělá z Jeruzaléma hlavní město, židovské město, židovského státu Izrael a nikoho jiného. To znamená křesťané pryč z vedení Jeruzaléma, muslimové pryč z vedení Jeruzaléma. Čistě jenom židovské město, dámy a pánové. To bylo ještě na další diskuzi mnohem rozvětvenější, na to nemáme čas. Ale další podmínka tam je, že v rámci toho mírového uspořádání Izrael bude mít 125 území připojených na západním břehu kontinuálně a celistvě ke svému území, rovná se anexe. A je tam další ukotvení, kde Izrael nabízí Palestincům, že když Palestinci přenechají na západním břehu Izraelcům ještě více území v okolích jejich izraelských a dnes již existujících osad, takže odměnou za to dostanou Palestinci určité pozemky v Negevské poušti. Dámy a pánové, Židé nabízejí Palestinců jako naprostým debilům pozemky na území Palestiny, to znamená na západním břehu, výměnou za pozemky v Negevské poušti. To samo o sobě ukazuje, že pohrdají Palestinci takovým způsobem, že si o nich myslí, že jsou nesvéprávní. Je jasné, co je sledováno tímto návrhem tohoto zákona, návrhu smlouvy. Je tím sledováno to, aby Palestinci ten návrh odmítli. A už je i známo, co se stane, když ho odmítnou.
Donald Trump oznámil, že v případě, že dohoda bude Palestinci odmítnuta, že udělí Izraelcům americká vláda volnou ruku v anexi těchto zmíněných území. To znamená, je to opět, co to je? Znovu zopakujeme řečnickou otázku. Co to je? No je to krizové konceptuální řízení. Nejdříve vytvoříme krizi a potom nabídneme řešení. Nejprve tedy připravíme krizi tak, že Palestinci budou ti, kteří odmítnou v uvozovkách skvělý mírový návrh zákona z dílny Jareda Kushnera a vznikne krize a Američané udělají potom co? Na tu krizi nabídnou řešení. Dají volnou ruku Izraeli, aby provedl anexe a udělal tam pořád. Takže další příklad krizového konceptuálního řízení v podání židovského prezidenta Donalda Trumpa a jeho zeťák. Takže dámy a pánové, žádné veselé zprávy, jenom horší a horší. Rok dvou zmíjí nám právě začíná a my se dočkáme ještě takových věcí, ze kterých nám půjde hlava kolem. Takže tady to bych ukončil, předám ti slovo Vítku, dáme si přestávku, nějakých 6 minut potřebuju a potom se hned pustíme telefonický dotaz. Určitě VK6 i klidně i 8 minut, já myslím, že 2, 4, 3, 4 minutové písničky budou následovat. Všechno se odehrává ve velmi rychlém sledu za sebou, opravdu těch informací, jako by třeba před několika lety to, co se stalo teď v lednu, tak to by vystačilo tak na 2-3 měsíce, možná ještě déle. Ta souslednost, ta rychlost, frekvence, kterou se všechny ty informace a zprávy události hlavně pohybují, tak je skutečně téměř světelná rychlost. Tak, Helenko, dáme si písničky dvě a potom pojedeme dál. Ano, tou první písničkou hudebního předělu před vašimi otázkami, vážení posluchači, bude písnička Karla Gotta, kterou jsem vám slíbila předtím, než se připojil pan VK, a to písnička Stokrát chválím čas. Tak, to byly tři písničky. Já se ptám, jestli máme vše připraveno, abychom mohli pokládat otázky panu VK, Vítku. Ano, já jsem tady, VK si tady taky. Ano. Tak fajn. Všechno je tedy připraveno. Já tu mám několik SMSek, ty přišly během těch tří písniček. Tak ta první. Co koronavirus? Osobně cítím, že je to maglajs, co na nás sypou, píše Pavel v SMSce. No, já bych to znovu jako dával do takové té pozornosti s tím novým rokem. Jak říkám, v okamžiku, kdy začíná nový lunární rok, to znamená, to je ten okamžik onoho okultního data, velmi významného, toho nejdůležitějšího vlastně vůbec v roce, tak je málo informací samozřejmě. Možná si pamatujete na ty předchozí typy virů, jako byl SARS, některý ty další byly ještě před mnoha lety. Tak ano, samozřejmě, protože Čína je velká oblast, kde je mnoho lidí a kde se nejlépe šíří viry. Když chcete třeba zjistit, jak se rychle budou šířit a v tak zalidněné oblasti, jako je Wuhan v střední Číně, to je samozřejmě jedno z průmyslových měst, je tam velká koncentrace lidí a je jasné, že tenhle ten virus zkrátka bude mít nějakou rychlost šíření, kterou oni si otestují, protože právě dneska, když začíná nový lunární rok, který se kryje v podstatě s čínským novým rokem, tak začínají prázdniny Číňanů. Obrovský prázdniny. Myslím, že týden budou trvat. Nebo tak mě, teď mě neberte za slovo. To znamená obrovské cestování Číňanů. Nejlepší chvíle pro rozšíření viru v Číně. To znamená počátek nového čínského roku. Kdokoliv by za to byl zodpovědný. Pokud by to nebyla náhoda. Pokud je to náhoda, tak je to náhoda, že jo, to se nedá ovlivnit. Pokud by to nebyla náhoda, a bylo by to jako umístěné do doby, kdy v Číně je největší dopravní špička? Všude. To je prostě šílený, to je úplně blázenec. Celá Čína se stěhuje. Jo? Na začátek
jedou z měst, jedou za rodinama a tak dále. Celá Čína se stěhuje. Nikdo nezůstává doma, prostě všichni se stěhují. Všichni jedou na návštěvy. To je něco jako ve Spojených státech, když, já nevím, jsou Vánoce nebo tohleto, tak všichni prostě odjíždějí, tak tohleto právě funguje v Číně. Právě na čínský nový rok a lunární rok, tedy podle kterého se Čína řídí, tak je jakoby to úplně nejlepší místo, kde by se dal rozšířit virus, Ježišmarja. To je šílená myšlenka samozřejmě. Já zdůrazňuju, že to je naprosto hypotetická spekulace, konspirace, která prostě ale člověka napadne, když ví, jak funguje Čína. To je prostě, kdyby to bylo v nějaké době, že jo, v nějaké době, která, já nevím, nikdo nikam nejezdí, ale když to vypukne zrovna na lunární rok, novej, kdy celá Čína se stěhuje, no, tak někteří se stěhovat nebudou, kvůli tomu, že jim to čínský úřady zakážou, no a ten zbytek se stěhovat bude. Samozřejmě. A teď je otázka, že jo, jestli se podaří ta města izolovaná, opravdu mít izolovaná. Čína to trochu podcenila. No se ukázalo, že Wuhan včera měl ještě otevřený letiště. Oni to nechtěli, protože tam je hodně i cizinců, jako jo, nechtěli to tak nějak jako hrotit, ale to byla chyba samozřejmě. Takže se to rozšířilo a teď bude novej vlastně celý turnus, kdy vlastně budou jednak cesta ven a cesta zpátky. To znamená, na novej lunární rok všichni Číňani jedou pryč a za týden se budou zase vracet zpátky. To znamená, tam zpátky. Obrovská koncentrace lidí dvakrát zase na letištích, na nádražích, všechno ve vlacích, v letadlech, v autobusech, všude v těch nádražních budovách, tam zpátky, dvakrát za sebou. To je nejhorší situace a období pro containment, pro zadržení, rozšiřování jakéhokoliv viru. Ve chvíli, kdy to připadá na dobu a období stěhování celého národa v rámci svátku. Takže je to podezřelé. Je to podezřelé více. Kdyby to vypuklo kdykoliv jindy, tak člověk řekl, to asi nemá nějakou jako souvislost, protože by nebyl důvod si myslet, ale že to zrovna vychází na lunární rok novej, to je myslím si velice podezřelé. Budeme to sledovat. Tak. Já jenom přidám takovou myšlenku, doufejme, že to nějaká farmaceutická firma nemá patentovaný ten koronavirus, ještě než vznikl, ještě než vypukl. No ale to by bylo hodně konspirativní. Půjdeme radši na další otázku. Ano, tentokrát to bude ten, kdo se dovolal do studia. Hezký večer, můžete se ptát. Taky, takže zdravím Helen, zdravím tě Vítku, snad mě poznáš podle hlasu, zdravím i pana VK, jak mu říká Václav Kučera. Já ne, jenom Česmíre, já jsem tě vůbec podle hlasu nepoznal, povídej. Přesně, hele, takže já bych jenom potvrdil, že vlastně pan VK mám pravdu, protože tam, když jsem si poslouchal ten druhý, kde je tam zase taky ten pán VK, neboli Svobodný rozhlas, jo, takže tam vlastně si pak lidi, když on to tam říká, je to skoro v každém pořadu, tam je Aeronet na talíři a když se vlastně zpětně se rozumíte, jo, jako chcete zjistit ty informace, tak oni mají pravdu, jo, takže to jsou strašný hoaxy. Ale já bych chtěl něco jiného. Já bych chtěl třeba, jako bylo to tam paní Konečná v otázkách pana Moravce, tam přesně usměrnila, rozumíte, jo, Sašu Vondru, Čuňase, teda bývalý, jo, protože to jsme mu říkali Čuňas. Jo, tak tam mu pěkně, jo, všechno mu tady také vyhrotila. A pane Veka, jaká je vlastně ta, nevím, já bych tu otázku nechtěl nějak takhle formovat.
Čuňas to asi dělá, nevím, ten už je blázen, rozumíte, od těch mladých let, jo, co byl normálně malý, jo, co jsem ho já zase. Já jsem ho tenkrát měl zmátit, kde bylo to, no. Takže zkuste prosím zkrátit. Ano, otázku, máme málo času a hodně volajících. Dobrý, tak já to zkrátím, no, rozumíte, co jako Čuňas a Dinsbier a takovýhle ty věci, proč tady vůbec to, proč to narušujou, co chcej získat. Teď tady máme, jo, já nevím, 7 milionů lidí, rozumíte, který to nechtějí, jo, a oni tomu nerozumějí, nebo co, tak to je tady ta otázka, jak to, že se nezeptají lidí a dělají si to za sebe. Dobrý, jo, přeju. Děkujem. Zbytek, no. Naschle. Nashledanou. Já budu velice rychle, je to samozřejmě součást budování plánu takzvaného Trojmoří. Česká republika má být integrální součástí tohoto svazku. To znamená budování amerických vojenských základen v rámci nového klínu v Evropě, amerického klínu, tomu můžete říkat. To znamená budování systému Trojmoří. No, Polsko už je daleko, Česká republika má dohnat Polsko v těch procesech. Takže to je kvůli právě plánu budování Trojmoří. To je všechno, dáme prostě dalšímu volající. Ano, další volající je opět na telefonu. Můžete se ptát, jste ve vysílání. Haló, prosím. Dobře, jo, děkuju moc, protože já se tady stlumuju právě. Aby... Rádio, ano. Tak jo, děkuju moc. A prosím vás, chtěl bych se pana Vajka zeptat docela zásadní otázka, kterou já nevím, já jsem bohužel nemohl poslouchat od žiátku dneska. A takže bych se strašně rád zeptal, jak to tam v té Dumě, já vím, že to dopadlo, jak to dopadlo, co jsem dneska slyšel, ale jde o to, že jestli se udrží pan Ladov, asi jo, ale pan Šojgu, který de facto s panem Putinem, no teď se dějou určitý věci a vlastně ta armáda víme, že je trošku jako mimo a byl bych strašně rád, kdyby mi to pan VK nějak okomentoval. Dobře, děkujeme, hezký večer. To bude zase velice rychlé, protože před dvěma dny ve středu přišla informace, že Sergej Šojgu i Sergej Lavrov zůstávají ve svých funkcích v nové vládě pana Mištusina. Jo, zůstávají ve svých funkcích, včetně ještě ministra financí, teď si nemůžu vzpomenout na jeho jméno, tak tito tři ministři zůstávají i v nové vládě. To znamená, to je to, co je pozitivní a já si myslím, že je očekávané. A to z toho důvodu, že pokud by to neproběhlo, tak by to bylo strašně zlé. A to bychom mohli znovu jako probírat jako nahoru dolů, na to nemáme čas, já se omlouvám, tady jsou telefonické dotazy, musíme odpovídat velice rychle. Takže je to dobrý signál, je to dobrá zpráva pro dny dnešní a i nejbližší. To znamená, to jsou dobré pozitivní zprávy a nebudou docházet nebo nebude docházet k těm změnám, které by byly negativní v rámci zahraniční a bezpečnostní politiky v Rusku. Každopádně ta domácí politika půjde úplně jiným směrem. To zcela jasně bylo dáno tím, že Lavrov, Šojgu a ministr financí zůstávají v pozicích, ale nikdo jiný. Domácí změny budou probíhat. A my si musíme počkat na procesy, které budou z této, řekněme, vládní reformy vycházet. To je velice důležité. Pozor, nebude se měnit, tohle to není namířeno vůbec směrem do zahraniční politiky Ruska. Ta se nezmění, ale změní se procesy uvnitř Ruska. A já jsem opravdu daleko od toho, abych říkal, jestli to budou procesy, nad kterými budeme moci tleskat, že jsou správné, anebo to budou procesy, které budou vyvolávat ještě další a další otázky. To se musíme na to připravit, musíme si na to počkat a uvidíme, jak to bude probíhat. Takže takhle bych to uzavřel a dáme proto dalším volajícím. Ano, otázek je hodně, písemné i telefonické, tak tedy nejprve ten, kdo se dovolal do vysílání svobodného vysílače. Ano. Hezký večer.
Dobrý večer, tady posluchačka Anna, já vás zase zdravím, samozřejmě přeju všechno nejlepší a samozřejmě nedbejte a nedejte na řeči lidí, kteří vás pomlouvají. Všichni vás určitě milujeme a vždycky čekáme na vaše vysílání. Moje stručná otázka, co říkáte tento týden na zase vystoupení Gréty v Davosu. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. Děkuji za dotaz na Gretu, no samozřejmě, tak já taky chystám, no, taky článek o tady tom vystoupení a to bude někdy o víkendu, to bude někdy v neděli nebo takhle, to chystám k tomu jako extra článek, tak to hodnocení jenom velice teď rychle, na to totiž nemáme čas. Znovu, když je třeba něco posunout, vytvoří se krizové konceptuální řízení. Greta tomu šéfuje. Takhle rychle bych to uzavřel, schrnul a zbytek bude v tom článku někdy o víkendu. Jo, takhle bych na to odpověděl. Máme se alespoň na co těšit. Jsou tu otázky i e-mailové, tak otázka Tomáše. Věděli by, jo, on to píše slovensky, tak já to zkusím česky. Dokázal byste vyjádřit ohledně hoax protokoly ze shromáždění sionistických mudrců, ty konspirační teorie? No, já děkuju za dotaz, ale teď asi nerozumím ty otázce. Jako, krotíme hoaxy, nebo konspiračné teorie o židoch. Tam je i jaksi natočený z YouTube příspěvek, ten jsem si samozřejmě nestačila pustit, ale je to tedy konspiračná teorie o židech. No jistě, ale jak říkám, tady jako vyjadřovat se k sionským protokolům sionských modriců je stará záležitost, o tom jsme hovořili mnohokrát, několikrát. Tam já nevím, jako co nového bychom mohli ještě jako přinést. Existuje kniha, kterou myslím překládal a myslím Adam Bartoš, to znamená jeho překlad, ten je myslím dokonce ještě knižně dostupný, to si můžete najít, předpokládám tedy, že je nebo není, já už fakt nevím. A nevím, jako, jak bych měl něco jako komentovat z toho, teď nevím, jako jo, co je jako otázkou toho. To nevadí, pojďme dál. Pojďme dál tedy. Protože nevím, jako, jestli bych měl jako jenom hodnotit sionské protokoly, no tak samozřejmě, tak kdo zná sionské protokoly, tak zná procesy, které se dějí okolo něho. Pouze je konceptuálně gramotný. To znamená, konceptuální gramotnost předpokládá základní prerekvizitní znalosti a prerekvizita jsou mít načteného Miroslava Dolejšího, mít načtené protokoly sionských mudrců, mít načteného Ludvíka Součka. Tohle to, když máte načtené, tak potom můžete načíst i pana VK. No. Potom máte přípravu. Takže takhle bych asi uzavřel. Protože máme další volající, tak dejme slovo telefonu. Hezký večer, můžete se ptát. Dobrý večer, to je Maja Sprešová, Slovensko. Ja by som sa chcela pána Veka spýtať na tie biele sily, ktoré spomínala aj pri tom kostole Svätej Anny. Spomínal tam vlastne aj na tom aeronete, že sú v podstate tieto zasvetené chrámy ako keby pod ochranou buď Krista alebo svätých. Tak som sa chcela spýtať, či naozaj v tom kresťanstve existujú tie biele sily, alebo teda, že či Kristus je predstaviteľom bielých síl, treba prípadne Kristová matka alebo svätí, ktorých uctievajú kresťania. A či naozaj tieto biele sily sú schopné a zároveň aj ochotné pomáhať ľuďom, pokiaľ sa treba z niektorých modlia ako krestenia a tak ďalej. Hej. Lebo spomínali ste, že naozaj tie biele sily dokážu poraziť týchto ako démonov a zároveň aj treba z tí exorcisti katolícky veľmi často vyhaňajú tých démonov v mene Ježiša Krista. Či naozaj ten Kristus má tú moc a či kresťanstvo, či vie v kresťanstve kus pravdy. Ďakujem veľmi pekne, budem počúvať. Do počutia. Ďakujeme. Tak to je dobrá otázka. Já bych chtěl říct, že toto bílé světlo prochází skrze Ježíše Krista. Ježíš Kristus není zdrojem tohoto světla, jak někdy je uváděno mylně v publikacích. On je, skrze něho prochází na tento svět. Skrze něj. A proto například léčitelé a tak dále, když se snaží léčit nemocné lidi, snaží se pomáhat, snaží se chránit, modlí se, tak de facto na sebe nebo skrze ně
prochází toto bílé světlo a dokážou ho předávat skrze Ježíše Krista, skrze víru v něj. Kdo uvěří v Ježíše Krista, napojí se v podstatě na toto světlo, jo, které prochází skrze něj. Znamená, i skrze vás prochází toto světlo. Ale to jsou záležitosti, které jsou hodně do okultního přesahu. Proto znovu, lidé s těmito schopnostmi, když se s nimi budete bavit, jsou to léčitelé, léčitelky, mají tyto schopnosti a vědí, že je mají, tak vám potvrdí, pod jakými útoky démonů každý den, každý večer tyto osoby jsou. Jakou nenávist těchto démonů přitahují, protože to bílé světlo přitahuje temnotu. To znamená, ten temný svět Chiram je narušovaný nejenom tímto světlem, ale každým, kdo pomáhá emitovat toto světlo a přenášet skrze sebe. To znamená ho šířit. Kristus je v podstatě tím hlavním, může, a teď znova, to je jenom přirovnání, jo, Kristus, Ježíš Kristus je tím hlavním zářičem. Skrze něj prochází toto bílé světlo. Někdo tomu říká boží světlo, boží síla, skrze něj. A jednotliví lidé jsou jakoby další zářiče, mnohem slabší, mnohem menší, kteří dokážou toto teplo, ono je to i teplo, samozřejmě, ale někdo mu říká teplo, ale to je světlo, bílé světlo. Dokáže ho dostávat do dalekých a dalekých temných prostor onoho světa, ale i pod světí samozřejmě. Nemluvíme jenom o Chiramu, ale o dalších světech. To znamená, až do těch nejzasších temných koutů dokážou toto světlo skrze sebe. Je to takzvaný channeling, to znamená takzvaně ho propouštět skrze sebe. Jakoby další vysílače. Jo, to znamená z jednoho bodu do druhého, do třetího v prostoru a tak dále. Předávat si mezi sebou a provádět channeling tohoto světla. Tohleto samozřejmě je ten hlavní důvod, proč z mnoha míst po první světové válce byly odstraněny takzvané mariánské sloupy a v centru jejich demolic a ničení byli Židé. No i ten pražský vlastně slavný na Staroměstském náměstí byl také stažen, že za účasti onoho známého židovského aktivisty. To znamená, tyto zářiče samozřejmě narušují nejenom Chiram, ale narušují i, řekněme, všechnu moc, veškerou moc, která jakýmkoliv způsobem pochází z temného nebo z takzvaného černého slunce. O tom já píšu v té nové knize. Tady na tohle opravdu není čas o tady těch věcech mluvit, protože bychom zabili úplně celou hodinu, takže já se omlouvám. Ale ano, paní se ptala, je to tak, skutečně lidé, kteří jsou věřící, hluboce věřící a mají tyto schopnosti léčit, pomáhat, chránit, tak skutečně skrze své tělo a skrze Krista vlastně působí tímto bílým světlem, pomáhají ho za sebe vyzařovat. Takže ano, tak toto je. Když mluvíme o vaší knize, tak je tu další otázka. Máte prosím vás nějaké info ohledně toho, kdy bude nová kniha VK z roku 2019 namluvená jako audiokniha? To nevím, to vůbec nevím to, jestli Vítek má nějaké informace, já nevím, opravdu nevím. Bohužel nemám, protože uvízlo to na mě očení na mrtvém bodě, bavil jsem se s Adamem a on říkal, že ten člověk, který byl připraven to načíst, tak se nějakým způsobem vymizel, vaporizoval nějakým způsobem, takže ho nelze sehnat, nelze se mu dovolat a tím pádem není možné sehnat někoho, kvalifikovaně hlasově zdatného natolik, aby to bylo i příjemné na poslech, aby to nebylo opravdu intonačně, řekněme, nepříliš libozvučné a tak dále. Prostě aby to byl trošku profesionálnější narátor, což ten člověk, kterého jsme měli vyhlídnutého, tak byl. Ale bohužel ten se nějak zdekoval, zmizel, takže zatím to není v plánu, bohužel. Tak dáme prostor dalšímu posluchači.
Ano, je to tentokrát SMS-ka. Píše nám posluchač, já se jenom podívám, jestli se podepsal. Nepodepsal, ale píše, že je to ročník, já to vezmu celé, je to dlouhá SMS-ka. Je to ročník 54, takže lecos pamatuje. Pamatuje Karla Kryla, pamatuje Jardu Hudku. Jediné, o čem nemá ponětí, je to, co dělal pan VK před rokem 89. Nic o něm nezachytil a omlouvá se. Přesto bych chtěl vědět, jestli i před rokem 89 existuje něco jako archiv toho, kde můžeme zjistit aktivity pana VK. On tedy tady ještě píše v závorce, že by chtěl vědět, proč žije v Německu, ale to si myslím, že není až tak úplně otázka, kterou bychom museli odpovídat. No, já děkuju za dotaz. Tak já si chápu, že tady to bych chtěl vědět jako kde kdo. O tom, jaké byly důvody, o tom já už jsem hovořil několikrát, jak na tady tom rádiu, tak i na tom předchozí, kde jsem působil. Já si myslím, že tohleto v této chvíli, a znovu jako zopakuji to, co jsem říkal už několikrát, v lepších časech, v dobách, kdy... Halo, já tam slyším nějaký... Proslech zkreslení z telefonu, povídej. Já jsem jenom chtěl zopakovat to, co jsem říkal na tady ten dotaz, který už jsem udržel několikrát, tak zopakuji to samé, co už jsem několikrát odpovídal. Já v době, kdy se zabíjejí novináři, kdy se střílí novináři, kdy se zavírají novináři, kauzy pana Kuciaka, kauzy Juliana Assange, kauza Edwarda Snowdena, v době, kdy se vyzývají některé, řekněme, kluby, některé organizace usilují o to, aby takzvané svobodné názory byly cenzurovány, aby jejich šiřitelé byli nějakým způsobem perzekováni, tak v takové době nemůže ten pošťák vystupovat pod nějakým skutečným civilním jménem, protože by se mu stalo to nemilé, že když ponese zase jednou tu zprávu novou někam do rádia nebo někam na nějaký server, kde bude chtít publikovat, takže tam nedojde a že skončí někde s prostřelenou hlavou jako pan Kuciak a jeho přítelky. Takže v takové sfašizované době nemůžete přece ve chvíli, kdy je vypsaná na někoho odměna, jsem se díval na Darknetu, je na mě vypsaná odměna 150 bitcoinů na to, kdo je pan VK, nevím, kolik je 150 bitcoinů, se podívejte. Tak začínáte mít strach, samozřejmě. No, takže takto bych to asi posunul. Ano, máme tu dalšího posluchače. Jste ve vysílání, můžete se ptát. Dobrý večer. Dobrý večer. Musím se stišit, že jo? Ano, stište si vysílání. Pan VK mluví, ano. Tak abych mu do toho neskákal. Dobře, prosím vás pěkně, jenom se chci zeptat. Já vím, že pan VK, už jsem se myslím na to, kdy si ptal, ale on to nemůže nějak ovlnit, tak jestli třeba Vítek nebo podobně, jde mi o ty dvě knihy, které vyšly a já nějakým způsobem se k ním nemám prostě možnost dostat. A nechci to dělat tím způsobem, který tam je popsaný, zkrátka dobře, jestli by to nešlo nějak udělat prostě jako klasicky přes to, že zkrátka dobře, že si objednám jakoby na dobírku a prostě klasický způsob, bohužel. Děkuju a strašně mě mrzí, že ty knihy nemám a děkuju moc, naschledanou. Tak, pro koho to bude otázka? Děkuju za vás. Ale tohleto opravdu já teď jako nerozumím, jako v čem je problém, protože knihu nebo knihy si můžete zakoupit vlastně na tom webu Adama Bartoše, to znamená knihy ABB nebo ABB knihy, tam normálně si to objednat a Adam zasílá ty knihy normálně poštou, klasicky, normálně. Jo, a tam byla otázka na dobírku. No, na dobírku ne. Ano. Na dobírku ne z toho důvodu, protože však to už se Adamovi stalo několikrát a on zrušil, myslím, že mi to psal, že zrušil zasílání na dobírky z toho důvodu, že přicházely falešné objednávky.
Jo, to znamená, objednávka na dobírku je učiněna, je všechno zabaleno, je vyexpedováno a nikdo si to nepřevezme, protože adresát je neznámý. Zkrátka někdo jenom se snaží poškodit knihkupectví tím, že potom musí platit poště za poštovné a ještě musí platit takzvané zpětné porto za vrácení. Jo? Tohle to jako se ničí a likviduje konkurence v České republice všech těch, kteří jsou ještě takový, že posílají na dobírku. No, tak lidi jsou zvláštní samozřejmě jenom v dnešní době, ale z tohoto důvodu právě se neposílá, nebo většina knihkupectví už dnes, pokud nejsou větší, nejsou to větší knihkupectví, tak co mám informace, tak už dneska nikdo na dobírku neposílá, protože je to zkrátka nebezpečné. No. Ale v každém případě je to tak, že když si objedná, tak knihy přijdou. No, to samozřejmě, to si objedná knihy přijdou, ale já myslím, že on to myslel asi tím způsobem, jako že to chce jako objednat asi jako ne na svoje jméno, ale jako asi na jiné jméno, nebo že by to vyzvednul někdo jiný, asi takhle to asi myšlel, že nechce posílat peníze ze svého ano. účtu, tak jsem to asi pochopil, jo? Nechce ho zveřejnit, ano. Tak pojďme k dalšímu volajícímu, nebo volající. Jste ve vysílání, můžete se ptát. Hezký večer. Dobrý večer, agent David volá, zdravím pana Veka, zdravím Vítka, zdravím vás, zdravím posluchače svobodného vysílače. A mám takový dotaz na pana Veka ohledně toho víru, co se šíří z Wuhanu, nebo jak se jmenuje ta provincie v Číně, že třeba, jestli to není jen taková menší kouřová clona, která třeba má, řekněme, zakrýt určité procesy, třeba zvíř, setkání v Izraeli, anebo třeba vys to sestřelení letadla v Iránu třeba. To nemá sloužit obrácení pozornosti lidí ve světě úplně někam jinam. Je, protože všude vznikají ve zprávách, jsou takové ty stavšitý panik a tak dále, ať se může pan Veka tomu vyjádřit, jestli může. Děkuji, budu poslouchat. A shledanou. No, já děkuju za dotaz. No, k odvedení pozornosti můžou být použity jiné procesy, než je epidemie nového viru mohutná. Jo? To můžou být i daleko jiné procesy, to k tomu není třeba jako používat řízení na páté prioritě. Jo? Pokud mluvíme tedy o Wuhanu a mluvíme o tady té virové nákaze, tak pokud by to bylo součástí nějakého řízení, tak by to bylo řízení na páté prioritě, to znamená na řízení na prioritě chemicko-biologické. A to ano, samozřejmě, že ta možnost tam je, každopádně to je právě naopak, dámy a pánové. Co se týče Yad Vashem a procesu v Izraeli, oni naopak to udělali kvůli tomu, aby vyslali signály zde jsme. Jo, zde jsme dnes a podívejte se, dnes se tady klaníme do Musion, dnes tady skládáme halachu u zdinářku. To oni naopak chtěli, aby to bylo vidět, aby všichni viděli, teď začínáme budovat velký Izrael. Dívejte se, teď tady jsme tady všichni. Jo, aby byla, to je takzvaná ta demonstrace moci. To znamená, to se neutajuje, to se naopak má propagovat. Proto oni se tam ukazovali, oni tam seděli, všechny televize to přenášely. Na internetu živý vysílání, živé přenosy. Všichni, aby viděli, jak se kloní v Yad Vashem prostě těm obětem holokaustu a ti, kteří vidí, tak vidí, že se klaní do Musia. Protože to je proces řízení, samozřejmě se mediál, na mediální úrovni. Takže ano, je to možné, ale tohleto si spíš myslím, že mám tam opravdu velký otazník nad tím, že k té nákaze, k tím virem došlo právě v době počátku nového lunárního roku v Číně, protože všichni vědí, že v té době dochází k největšímu cestování Číňanů za dobu celého roku. Právě v této době, v těchto dnech, právě teď. A to je právě to, co vyvolává velký otazník, jestli to náhodou není proces jakého zkoušení šíření určitého viru, který pozor, který ještě není ten, který má být šířen, pakliže test proběhne očekávaným způsobem. Protože ten koronavirus není smrtelný,
jenom pro lidi s oslabenou imunitou a s některými predispozicemi, ale to není jako zabiják typu, já nevím, Ebola nebo virus Marburg. To není tak divoké, to není hemoragická horečka, že by to bylo bakteriálního původu, to vůbec ne. Ale zkrátka může to být otestování. Otestování test, rychlost šíření v době, kdy celá Čína, největší populace na světě, když začíná cestovat, jaká je rychlost šíření. Pokud by někdo uvažoval tímto směrem, tak by to dávalo logiku. Jo, ale to říkám, to je spekulace, to je obrovská spekulace, pro kterou nejsou žádné důkazy a nikdy ani nebudou samozřejmě. Ale stojí to, myslím, za úvahu. Je to více než logické. Takže dáme prostor k dalšímu volici. Ano, je na drátě, ve vysílání, hezký večer, ptejte se. Dobrý večer, Ivo Ledenberger, já bych jenom tak v rychlosti všem vám děkuju za vaši práci a chtěl bych ten knihám pana VK říci, že lze s Adamem Bartošem vykomunikovat, že pošle na dobírku klasickou, protože já třeba taky nepoužívám bankovní účet a knihy mám na klasickou dobírku. Přeju vám hodně štěstí a jasně, poslouchat. Děkujeme. No, já to musím taky doplnit, no, pan má pravdu samozřejmě. Já teď si vzpomínám, že Adam mi psal, že na základě dohody, když se to dohodne jako e-mailem, tak Adam zašle na dobírku, jo, zašle, ale to je na základě nějakých dohod, to znamená, musíte si to s Adamem dohodnout, to znamená kontaktovat ten kontaktní e-mail, který tam je, a možná, že i telefonicky nějak se domluvit, jo, to znamená nějaké údaje, nevím, co to všechno obnáší, jako jo. Takže nevím, to musíte se obrátit na Adama. Tak, v tuto chvíli nemáme dalšího volajícího, ani žádnou další otázku, ale vzhledem k tomu, že máme 4 minuty do konce našeho vysílání, tak Vítku, jedna krátká informace od tebe. Informace, ani žádnou moc nemám informace, já bych spíše zahájil takový ten rozlučkový mod, protože ano, přece jenom ty 4 minuty nás k tomu přímo vybízejí. Nicméně ještě počkáme třeba, kdyby náhodou někdo volal, protože my jsme začali přece jenom od zhruba 20, 21, 20, to znamená, měli jsme pouze 40 minut na zodpovídání otázek. Šlo to poměrně svižně, poměrně rychle. Protože ty otázky některé se dublovaly. Ano, a my už máme posledního volajícího, kterému tedy dáme šanci, aby se ptal. Já jsem to chtěl hezký večer. Přemostit, tak se to podařilo. Já děkuju. Může to takhle udělat. Děkuju moc. V tuto chvíli nemáme dalšího volajícího. Tak, stlumte si rádio a ptejte se. Tak, vypadl nám volající, ještě jednou tedy. Ale já jsem slyšel, že tam někdo volal pod ním. Ano, tak to bude. Můžete se ptát, jste ve vysílání, hezký večer. Dobrý večer, zdravím všechny. Chtěl jsem se zeptat pana VK, jenom pochopil jsem dobře, rozšíření Velkého Izraele, jakože se rozšíří Izrael vlastně do strany okolo Izraele, ale vlastně všechny státy, které přijali sionismus, ochranu sionistů, vlastně ochranu Izraele, tak vlastně tím to tvoří ten velký stát Izraele. Já to vysvětlím. Děkuji za dotaz. Děkujeme. Tak, naschledanou, mějte se krásně. Naschledanou. To byl poslední dotaz, prosím, milí posluchači, už nám nevolejte. Pan VK zodpoví poslední otázku a budeme končit. Tak děkujeme za vaše dotazy, VK, povídej. No, tak já bych chtěl říct, že Velký Izrael není tedy takzvaný, oni tomu říkají, takzvaná světová židovská diaspora, to je něco jiného. Velký Izrael je myšlen opravdu Izrael. K jeho realizaci jsou třeba některé procesy, které mají hodně velký přesah. To znamená, ten začátek budování Izraele, toho velkého Izraele, spočívá tedy ve třech směrech, ve třech budování. První je ukotvení Jeruzaléma jako hlavního města Izraele. To je krok jedna. Oni tomu říkají pilíř jedna. Pilíř číslo dva je vybudování a zbudování třetího chrámu v Jeruzalém. A třetí bod, třetí pilíř, je rozšíření hranic
současného Izraele do hranic takzvaného Velkého Izraele. Současný Izrael je jenom takový zlomek toho budoucího Velkého Izraele. To znamená, první, co teď přichází, jaký krok přichází při budování třetího pilíře Velkého Izraele, je sjednocování Izraele a zbavování se, oni tomu říkají, těch palestinských drobků, které tam mají, a jejich úplného smetení ze stolu. Tomu říkají, že chtějí mít čistý stůl. To znamená likvidace Palestiny a kompletní anexe a vznik kompletního monolitického útvaru Izraela, kde nebude žádný západní břeh, nebude tam žádná Gaza. Nic. To znamená, vidíte, že Golany byly připojeny a anektovány k Izraeli minulý rok v březnu. Donald Trump se k tomu podepsal. Teď se plánuje západní břeh. Teď přichází nová mírová smlouva, která říká, že Izrael si připojí všechna tato území na západním břehu a ještě si je rozšíří odškodněním a kompenzací pro ty Palestince budou území uprostřed pouště, v Negevské poušti. To je genocída národa. Genocída Palestinců. To znamená, to je ono, to je ten počátek budování Velkého Izraele. Jakmile toto bude dokončeno, začnou být vztahovány územní požadavky na území sousedních států, jako je Jordánsko, na území sousedních států, jako je Egypt, budou se dívat směrem nahoru do Sýrie, budou se dívat dál směrem na Irák. To znamená budování onoho velkého prostoru, velkého území, takzvaného Velkého Izraele, je pouze vykračováním po cestě talmudického řízení, takzvaného onoho zobrazení, kdy oni naplňují proroctví Talmudu, to znamená proroctví o Velkém Izraeli. A teď, to je právě ten rozdíl mezi chasickými a mezi sionisty. To znamená ten rozdíl mezi Ž a Ž. Jakmile budou tyto tři pilíře vybudovány, to znamená Velkého Izraele, to znamená postavení chrámu, Jeruzalém, tedy Jeruzalém jako hlavní město, postavení chrámu a rozšíření hranic do Velkého Izraele, tak oni se rozchází v tom, co přijde potom. Chasičtí chtějí v tomto Velkém Izraeli vládnout, kdy Jeruzalém se stane novým centrem řízení světa, novým Babylonem. Tak chtějí, aby bylo učiněno, aby bylo ustaveno na věky věku. To je teorický systém řízení. Talmudický systém je, že na tento Velký Izrael bude provedený útok a celý prostor bude zničen. Všichni tedy, kteří budou na jeho území, tedy Židé, budou zničeni, budou zlikvidováni a tím bude dosaženo takzvaného Velkého holokaustu, holokaust 2.0, nebo takzvaného superholokaustu. A v odškodnění za tento velký holokaust oni dostanou řízení a odškodnění od samotného Boha, který sestoupí na úpatí chrámové hory, a v odškodnění za ztrátu jejich Velkého Izraele, jejich velkého domova, domova Židů, jim udělí vládu a hlavně vlastnický titul na celou planetu. Dnes totiž světové procesy řízení nejsou ve vlastnictví, ale pouze ve správě světového sionismu, nebo řekněme takzvaných Židů, pouze ve správě. Oni jsou správci planety. Správci. Progos. A nepatří jim tato planeta, oni jsou správci. Oni chtějí být vlastníky, mít vlastnický deed, to znamená vlastnický titul této planetě. Z mnoha důvodů, protože oni už tady nejsou sami. Tuto planetu, pokud sledujete a pokud jste viděli film Above Majestic, už se usilují mnohé další entity o využití zdrojů, lidského obyvatelstva a tak dále. Ale to už by se přecházelo do jiného přesahu, do jiného tématu, na to fakt nemáme teď už čas. Máme 3 minuty po 10. hodině. Ano.
Takže já se rozloučím, přejdu do onoho rozloučkového módu, jak nadnesl Vítek. Já se loučím s tebou, Helenko, loučím se i s Vítkem, se všemi posluchači, se všemi čtenáři. Doufám, že dneska se vám to líbilo v té záplavě těch negativních zpráv, negativních informací, toho, co se asi děje, jaké lumpárny se dějí okolo nás, jaké ještě můžeme čekat. Takže doufám, že i tak se vám to líbilo, že si opět najdete čas příští pátek od 19 hodin, nebo po 19. hodině k tomu, abyste si nás opět naladili. Do té doby vám přeji krásný, úspěšný týden, hezký zbytek víkendu nebo počátek celého víkendu, no a pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. My vám také, milí posluchači, děkujeme, že nás sledujete, že nás podporujete, že nás šíříte. VK, tobě děkuju za pořád, stejně tak jako tobě, Helenko. A přeju všem vám krásný víkend, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, pokud s námi zůstanete i dál po dobu dalších hodin. No a nezapomeňte třeba příští týden od 19 hodin, konkrétně v pondělí 27. k nám zavítá a přijde Luboš Blaha, slovenský poslanec za Smer sociální demokracie, který uveřejnil dokumenty, poměrně výbušné, explozivní dokumenty ohledně nátlaku americké ambasády na slovenské poslance v Shromáždění Rady Evropy, a nebo kdo stal za kampaní, prezidentskou kampaní Zuzany Čaputové Šáviv Strategy Company, pardon, Šáviv Agency, to znamená agentura s napojením na izraelský Mossad, britskou MI5 a americké CIA a tak dále. A samozřejmě ve středu bude třeba i povídání o 5G sítích, to všechno najdete na programu Svobodného vysílače, jako i další mnoha programy dalších studií. Takže to bylo všechno, příští pátek se s vámi opět těšíme na slyšenou po 19. hodině. Za technické komplikace v první hodině se omlouváme, příště to bude opravdu lepší. Takže všechno, já se loučím, měj se krásně, Helenko, ty VK také, milí posluchači. Naslyšenou, hezký večer. Také se loučím za všechny tři. Děkuji panu VK, děkuji tobě, Vítku, děkuji, že jsem mohla být u toho, a vám všem naslyšenou příště. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.